Určitě nebude jedna část sálu vždycky souhlasit s tím. Takhle funguje jim to někde 16:9? Na Twitteru, jo? Okay. Zdravím vás, vážený pane ministře, děkuji za slovo. Jmenuji se Daniel Bolina, je mi 27 let. Tak přátelé, jdeme do toho hned, jo? A dneska jsem vyjel 313 kilometrů za hranice své komfortní zóny. Fungujeme. Jenom proto, abych vám položil dva zcela nečekané dotazy. Tím prvním dotazem je, jak chcete zvýšit volební preference svého hnutí, když nadále tvrdohlavě prosazujete politický program, s kterým nesouhlasí převážná většina občanů. Narážím na skutečnost, že nadále mermomocí pod tlakem pěchujete zbraně na Ukrajinu, ačkoliv je podle šetření analytického ústavu STEM 69% dotázaných pro rychlé ukončení konfliktu, a to i za cenu ztráty některých území. Jinými slovy, přibližně 2/3 občanů pumpování zbraní na Ukrajinu nepodporují. To není pravda. A vy, vládní strany, které jste ve volbách získali jen 43% hlasů, k tomu není žádný průzkum, vnucujete většině národa program, s kterým nesouhlasí dokonce třetina těch, kdo vás volili. Zdá se mi, že se strany pěti demolice snaží politicky znemožnit natolik, aby u dalších parlamentních voleb propadly. A tou druhou otázkou je, kdy vám konečně dojde, že je celá dosavadní podpora Ukrajiny jeden kolosální a tragický omyl. Narážím na skutečnost, že podle ankety Seznam zpráv by 61% středoškoláků odmítlo povinnou vojenskou službu delší než pouhý jeden měsíc. A stejně tak 61% z nich by se dokonce odmítlo zapojit do obrany státu v případě nutnosti. Kdo by to bylo očekával? Jinými slovy, že středoškoláci, jestliže v podstatě většina dnešní mládeže dokonce odmítá bránit svoji vlast, kdo by to byl čím očekával? Spíše odmítá prolévat krev v cizí zemi za cizí zájmy cizích mocností. A vy přitom dobře víte, jako malý Napoleon ve Francii, že Ukrajina bez pomoci armád NATO nemůže nikdy vyhrát, protože její mobilizační potenciál je 7x nižší než ruský. Konec konců za posledních 16 měsíců, kdy byly na Ukrajinu narvány zbraně v hodnotě přes 50 miliard dolarů, ukrajinská armáda ztratila několikrát více území, než získala. V bitvách o Bachmut a Avdiivku trpěla katastrofální ztráty. Reportér Seznam zpráv Jan Novák, který nedávno byl na Ukrajině, upozornil, že na ukrajinské straně nejenže roste počet zabitých a zraněných, nýbrž i počet dezertérů. Ukrajinská ofenzíva ztroskotala, přiznejte si to. Morálka ukrajinské armády se po 25 měsících vyčerpávajících bojů rozkládá. Není pravda. A co víc? Ano. Prosím vás, když jsem byl v Ústí, hodinu a půl jsem se hlásil o slovo, ačkoliv jsem byl panu ministrovi blíž než jeho vlastní ochranka. A tak bych vás, prosím, poprosil o extra čas navíc. Skvělý. Otázku jsem položil, ale je třeba ji vysvětlit, jinak by bez dalšího vysvětlení dávala asi takový smysl, jako bych se pana ministra zeptal, kdy už dostane rozum. Jako doslova mám právo sedět situace. A co víc, podpora Ukrajiny je nejen omyl z hlediska vojenského, nýbrž i z hlediska právního. Prosím vás, poslechněte si to. Je to omyl i z hlediska právního. Smysl, mám bych argumenty. Se pana ministra zeptal, a kdy už dostane stručný, rozum. Ukrajiny je nejen omyl, prosím omyl z hlediska vojenského, víc, nýbrž i z hlediska právního. Celá tato válka se nezvede zejména kvůli rozšiřování NATO, což je nejen porušení příslibu Západu, nerozšiřovat. Je to omyl i z hlediska právního. Výborně. Mám argumenty. Budu stručný, uvedu jenom 3 příklady. Prosím vás. Zapli YouTube stream konečně. Celá tato válka se dnes vede zejména kvůli rozšiřování NATO, což je nejen porušení příslibu Západu, nerozšiřovat NATO ani opít na Východ. Tohle není pravda. Který 9. února 1990 obdržel Gorbačov od amerického ministra zahraničí Jamesa Bakera. Tohle je vyvrácená lež. Tak já bych poprosil o slušnost, děkuju, necháme dopovědět, já se pokusím odpovědět rychle, děkuju. Nýbrž, je to i porušením druhého principu kolektivní bezpečnosti, dohodnutého 56 státy OBSE v Istanbulské deklaraci z roku 1999 a později stvrzeném Astanské deklaraci z roku 2010. A ten princip praví, prosím vás, poslouchejte, tento princip praví, že bezpečnost jednoho státu se nesmí posilovat na úkor druhého.
Kromě toho tím byla není porušena pravda. Deklarace státní suverenity Ukrajiny z roku 1990, když se Ukrajina zavázala se stát permanentně neutrálním státem, bez účasti ve vojenských blocích, tudíž i bez účasti v NATO. Garance ukrajinské nezávislosti tedy byla podmíněna její neutralitou. A přesto Porošenko svým dodatkem k ukrajinské ústavě z roku 2019 a Zelenský svým dokumentem o strategii národní bezpečnosti z roku 2020 porušili nejen tyto tři výše zmíněné deklarace, nýbrž i šestý článek smlouvy o přátelství, spolupráci a partnerství mezi Ukrajinou a Ruskem z roku 1997. Prosím vás, poslechněte si to. Já už si ale myslím, že skutečně ta otázka padla. Jestli se nebudete zlobit, to není kompletní. Tak já si myslím, že tady teď nejsme úplně na přednášce, jsme tady na debatě. Vy jste řekl, že zodpovíte jakékoliv dotazy. Ano, já jsem připraven zodpovědět vaše dotazy, ale rád bych zodpověděl dotazy ostatních lidí tady v sále. Jestli je to bez cenzury, tak mě nechte prosím vás domluvit. Tak já mám pocit, že už jsem vám toho prostoru dal opravdu velmi. Ještě jsem nedokončil ani část toho, co jsem chtěl říct. No tak to má docela smůlu. No. Tak jo, tak to pojďme aspoň rozdělit. První otázku jste položil, jo? První otázka byla položena. První otázku jsem už položil. Ano, tak já než jí zapomenu, protože v záplavě informací, které od vás přichází, bych mohl zapomenout i tu první otázku. A ta odpověď bude velmi jednoduchá. Vy jste se ptal na to, jakým způsobem chceme zvedat preference našeho hnutí, když a spojil jste to s dodávkami zbraní na Ukrajinu. A to je právě ten rozdíl a to je právě to, co já nikdy spojovat nebudu. Protože v politice buď můžeme dělat věci takové, že si zadáme výzkum veřejného mínění a každý krok a krůček si děláme podle toho, jak nám ty průzkumy dopadají, tak postupují většinou všichni populisté, kteří nemají program. Skvělý. A ti se zabývají tím, co si teď momentálně v náladě ve společnosti lidé myslí a podle toho dělají svoje rozhodnutí. A věřte mi, že podpora Ukrajiny jako napadeného státu, mimochodem narážím i na to, co jste teď říkal ve své dlouhé přednášce. No, kdo první porušil cokoliv, co bylo dohodnuto, to znamená územní celistvost Ukrajiny. To není pravda. Byla to Ruská federace svým agresivním vpádem, který nazývala nejdříve speciální operací. A už teď sami přiznávají, že se to překlopilo do stádia války. Ale nechte mě to doříct. Já absolutně nespoju preference hnutí STAN s tím, jestli budeme nebo nebudeme podporovat Ukrajinu. Co je to za zvláštní konstrukci? To má politik dělat jenom věci proto, aby počítal 1% nebo 10%. My to děláme proto, že si jako vláda myslíme, že je to správné rozhodnutí, že si myslíme, že Ukrajina musí být schopna se bránit obrovitánské přesile, ano, početní, kterou jste zmínil, a pokud tady spochybňujete Ukrajince, pokud se podíváme na to, jakým statečným způsobem se bránili obrovitánské přesile, jak všichni předpokládali, především v Rusku, že tahle ta válka skončí hned, ta speciální operace a budeme to mít za sebou, neskončilo, protože se Ukrajinci brání a protože se brání statečně a brání se díky tomu, že jim jako Evropa, svět stále pomáhá. A jak jinak pomáhat napadené zemi než tím, že jim pomůžeme dodat zbraně. Takže prosím, vynechte váš umělý konstrukt, podsouvání něčeho o preferencích, starost o naše preference, to nechte na mě, jakým způsobem se k tomuhle postavíme, ale rozhodně naše preference nespojuju s tím, že vláda dělá něco správně. A to správně je dodávat zbraně na Ukrajinu. Pane Rakušané. Stojí se zatím, v pořádku. V pořádku. Pane Rakušané, tato válka už dávno mohla skončit, kdyby se do ní Západ nevměšoval. Mohla skončit tím, že by Rusko si vzalo území, které nenáleží. To podle mě není konec války, který máme vidět. V tom se asi neshodneme. Já jsem ještě nevysvětlil všechno, aby vy jste si o tom utvořil správný úsudek. Rubikon. Však byl překročen 1. dubna 2008, kdy George Bush navštívil v Kyjevě svého vazala Juščenka a jednal s ním o vstupu do NATO. Kdo se je o to prosil? Vždyť podle tehdejšího sociologického výzkumu bylo 35% Ukrajinců jednoznačně proti a pro. To není tohle pravda. Je vysvětlení k té otázce. Pojďte teďka zkusit. A pro bylo jenom 11% ukrajinských občanů. Pojďte kdo zkusit, se je o to prosil? Pojďte zkusit položit ten mobil a řekněte mě z hlavy otázku. Co vy na to? Já jsem vám ty otázky už položil. Dobře, tak v tom případě tu první jsem slyšel, tu druhou jsem úplně neslyšel.
No ještě jsem nedomluvil, jestli je to debata bez cenzury. Tak ano, je to domluvil. Debata. Je to debata. Je to debata bez cenzury. Kámo. A debata vypadá tak, že někdo položí otázku, ten druhý odpovídá. Druhá otázka byla, kdy vám konečně dojde, že celá dosavadní vaše podpora Ukrajiny je jeden velký, kolosální i tragický omyl z hlediska vojenského i právního. To byla ta druhá otázka. Tak... A tu nedokážete to zodpovědět, pokud si nevyslechnete to, co vám tady chci říct. Já si opravdu myslím, že ostatní čekají na další dotazy. A to není otázka. Dotaz, kdy my pochopíme, je to debata. Je to právě debata. My popíráme tímhle, co vy tady předvádíte, základní slovo, kterým je debata. To znamená dát otázku a čekat na nějakou odpověď. To vy jste neudělal a dáváte tady lidem dlouhou přednášku. Odkažte nás na zdroje. Moje odpověď, já si nemyslím, že to je kolosální omyl. Já si myslím, že ten přístup, který máme, je doposavať správný. A myslím... Můžu to doříct? Můžu to doříct? Baňme, teď jsme čete začali. Tak nikdo neslyší, protože ten mikrofon teďka v téhle chvíli nemáte a my tady ty věci streamujeme. Já jsem vám jenom chtěl říct, že v téhle chvíli my děláme maximum pro to, aby ta válka skončila. A aby ta válka skončila, tak musíme pomáhat Ukrajině. Takhle tenhle týtek není zavízovat, to bych vůbec neřešil. Skončí obrovskou tragédii. To je nějaký to znamená, úplný že obět té ruské agrese zůstane obětí a bude se muset zdát části svého území. Ani jednu věc, a to prostě není mír. Napravdě. Kdo z vás viděl Medvěděvův plán na to, jak má vypadat mírové uspořádání? Ukrajina se zaváže, že nebude mít žádné mezinárodně politické ambice. Ukrajina se zaváže k tomu, že podstoupí část území. Ukrajina se zaváže k tomu, že Krym nebude už nikdy patřit Ukrajině. A Ukrajina se zaváže k tomu, že tam údajně proběhne nějaká denacifikace. To jsou mírové podmínky ze strany Ruska. Jestli bychom na tohle přistoupili, no tak jsme zrádci toho, kdo byl napaden a kdo je obětí té agrese. Tohle je ten Já správný jsem připraven... Je to těžký to prosadit, ale je to tak, no. Máte slovo. Dobrý den, Fojtík Jiří, jmenuji. Mě by zajímalo a chtěl bych se zeptat, kde berete přesvědčení, že vy osobně jste schopen pomáhat Ukrajině nebo nějak působit proti Rusku. A teď proč se ptám? Protože jste součástí nějaké politiky, která tady už probíhá víc než dekádu a má nějaké výsledky. Začalo to tím, že jsme uvalili nějaké sankce na Rusko, aby teda vrátilo Krym. Aby jsme ho přinutili vrátit Krym, který je plný Rusů, aby jsme ho přinutili vrátit Ukrajině. No padlo to tím, že Putin zhromaždí rezervy a je schopen vést plnohodnotnou válku. Potom teda jsme řekli, že budeme vyzbrojovat Ukrajinu, tím uzbrojíme Putina, on se vystřílí a tím to zhasne. Dopadlo to tak, že dneska Černochová říká, že už my nemáme co dále poslat na Ukrajinu, kdežto ukrajinská fronta drží na vlásku. Dále zavedli jsme nějaké další sankce, tenkrát už drtivé na ruskou ekonomiku, které měly ruské občany schudnout, přinutit, svrhnout vlastní režim Putina zevnitř. Dopadlo to, jak Putin má rekordní podporu, jeho ekonomika roste více než naše. Zase řeklo se, že Putinova ekonomika je daná tím, že přišel na válečnou, že se mu to vymstí. Co čteme dneska? Že za 2-3 roky bude Putin schopen vést konflikt s NATO. Vy kdybyste v těch palicích něco měli, tak byste tu denacifikaci udělali za něj. Vy byste přinutili Putina Zelenského vyměnou za podporu, byste ho přinutili postavit Rusové všechny ty banderovce starý tanky a ty nacistické dobrovolnické na jednotky to zase zpátky mimo zákon, jako už to na Ukrajině bylo. A tím byste mu smazali polovinu jeho propagandy. Vždyť ten Putin, on nemusí být žádný genius. On nemusí ani lhát. On stačí, když doma řekne, že my tady v České republice jsme po 3 letech od obrovské aféry Vrbětic ještě nebyli schopni ani prověřit. Policie ještě neskončila ani prověřování této záležitosti. To znamená, zdali se vůbec něco stalo. Na to, že aby něco vyšetřovala, na to, že aby to uzavřela a předala státnímu zastupci. A co dělá minister vnitra? Mezi tím agituje za manželství pro všechny. My sami tam vypadáme jako blbci v Rusku. Ruská společnost je stmelená, naší společnost to rozděluje. Kde berete přesvědčení, že jste schopen někoho podporovat, jako je Ukrajina, a působit proti Rusku, když vaše výsledky jsou trvale zcela kontraproduktivní. A uzavřu to tou loňskou protiofenzivou, kdy všichni, kteří zrazovali od protiofenzivy, včetně v čele s Orbánem,
byli označováni za proruské a proputinovské troly. Co více si Putin mohl přát, než aby mu ukrajinská armáda naběhla proti jeho připravené ešelonové obraně? Co více si mohl přát? Co on bez vás dělal? Místo, aby zbyla energie pro obranu, aby teď drželi linie, tak čekají na zhroucení. Co by chápe ten Putin někdo, bez vás dělal, že mají kdybyste položit mu takto otázky. Devrete přesvědčení, že vy osobně jste schopen otázka podporovat Ukrajinu je, a působit proti Rusku. Děkuji. Otázka končí otazníkem. Vždycky v tom schématu zapomínáme na jednu věc v celém tom líčení, které slyšíme. My zapomínáme na to, že Putin zahájil tuhle válku, Putin zahájil tuhle operaci a Ukrajina se zcela legitimně brání ruské agresi. Jako bychom tam neviděli to základní schéma, které tam je. Nerelativizujme to, jak ta válka vznikla a jak ten válečný konflikt začal. Ukrajina je oběť, Rusko je agresor. A naopak, to, jakým způsobem jsme jako Evropa reagovali na rok 2014, jakým způsobem mezinárodní společenství formálně zareagovalo na to, že ano, dali jsme nějaké sankce, o kterých jsme často ustoupili a potom vlastně nebyly ani důsledně dodržovány, tak tam se přeci stala chyba. Naše reakce v roce 2014 byla natolik vlažná, že naopak Putinovi dala jednoznačný signál k tomu, že Evropa po tomhle vypuštěném balónku prostě nebude dostatečně reagovat. Ano. A pokud si myslíte, že ty ekonomické sankce, které jsou uvaleny na Rusko, v současné době nemají význam, tak se mýlíte. Každopádně význam mají. A pokud tvrdíte, že všimáte my v téhle si, jak chyba, nemáme byla nechat pomáhat Krim. Ukrajině vojensky, tak to z vašeho pohledu je protiřečení si, pokud chceme, aby ukrajinská vojska byla schopna se bránit, pokud říkáme zamezit ruské agresi, potom jim musíme pomáhat. Mimochodem tohle volání, to není volání, které by si vymyslela Evropa a budeme teď Ukrajině pomáhat tak, jak samotná Ukrajina nechce. Naopak, to volání z Ukrajiny, kde jsem osobně jednal a to několikrát, tak se ozývá pomáhejte, protože bez vás to teď nezvládneme. A pokud ta pomoc po těch dvou letech, všichni jsme unavení, jak na Ukrajině, tak tady, ale pokud ta pomoc začne výrazným způsobem klesat, potom se Ukrajina nebude schopná té agresi jako takové bránit. A pokud vy do toho teďka pletete Vrbětice, kdo co dělá, no tak samozřejmě Vrbětice je za prvé vyšetřováno ze zpravodajského hlediska, co se stalo, za druhé je to vyšetřováno těmi nejspecializovanějšími pracovištěmi policie České republiky, které vůbec k dispozici má. Je to vyšetřováno velmi podrobně a myslím si, že ty výsledky toho vyšetřování se dozvíme naopak v nejbližší době. A pokud by tady cokoliv bylo uspěcháno, tak já to považuji za chybu. A já určitě nebudu policii říkat, v které chvíli má či nemá uzavřít nějaký vyšetřovací spis. Uzavřít se má ve chvíli, když má policie co prezentovat a co předat státnímu zastupitelství, které to samozřejmě jako kriminální kauzu s mezinárodním pozadím bude řešit. To je věc, kterou vy tady uměle trošku populisticky a trošku schematicky spojujete s tím, že já krom toho, že se věnuji svému rezortu dlouhodobě politicky a ideově, podporuji i jiná témata. A pokud mě tady budete podsouvat, že bych se snad měl stydět, že jako poslanec od roku 2017 skutečně podporuji manželství pro všechny jako jednu ze svých mnohých aktivit, ale považuji to za důležitou věc a chci, aby se Česká republika posunula dál, aby Česká republika měla rovná práva i pro tyto lidi a vy to zamícháte do jednoho nějakého mixu s Ukrajinou, s pomocí Rusku, tak to myslím, tu vaši otázku jenom znevěrohodnilo. A jestli se mě na tohle ptáte, tak ano, manželství pro všechny podporuju a budu podporovat vždycky až do úplného zrovnoprávění stejnopohlavních párů. Ačkoliv sám žiji v manželství, tak si myslím, že takové právo má mít kdokoliv i stejnopohlavní pár. Vůbec jsem jim prostě do toho zamíchal. Nerozumím tomu, pardon. Já to jenom doplním. Pořádku. Vy samozřejmě nemusíte policii říkat, kde má ukončit prověřování případů. Ona na to má ze zákona 6 měsíců. Dá se prodloužit do prodloužení, tuším je to 6 měsíců, může se prodloužit o jednou tolik. Uplynulo je 3 roky. Ale to jsem nechtěl reagovat. Vy jste začal tím, jak to bylo v roce 2014. To vám jenom připomenu, že Petr Pavel v roce 2014 řekl, že konflikt na východní Ukrajině není černobílý. A on nezačal být černobílý od té doby.
Já vůbec netvrdím, že svět je černobílý, ani že ten konflikt je černobílý. Vy jste zeptal na rok 2014 a moje odpověď byla, že naopak chybou Evropy, a to je ten náš rozdílný pohled, bylo, že ty sankce, které byly uvoleny, nebyly dostatečné, že naše reakce byla velmi vlažná. To je to, co já vám říkám. A co je teď řešením? Přestat pomáhat Ukrajině, přestat jim pomáhat vojensky, přistoupit na to, aby si Rusko vzalo kus ukrajinského zemí. Vy křičíte ano, já říkám ne, v žádném případě. Určitě ne. Určitě ne. Ano. Dobrý den, pane ministře. Já nemám dotaz ohledně Ukrajiny, spíš ohledně volebních preferencí. Chtěl bych se vás zeptat, jestli si vy i premiér Fiala uvědomujete, jaký je trend těch volebních preferencí, protože podle průzkumu to vypadá, že hnutí ANO a SPD by se stavilo příští vládu, což je pro mě velmi nepříjemná představa, když to řeknu hodně kulantně, protože jsem volil koalici Spolu a až s vládou v určitých věcech nesouhlasím nebo se mi nelíbí některé kroky, tak chápu, že to je asi nejtěžší doba od revoluce, kterou tato vláda řeší, energetická krize, rozpočet po bývalé vládě a tak dále. Takže se chci zeptat, co s tímhle chcete udělat a jestli si myslíte, že je reálné, aby se ten trend obrátil, aby hnutí ANO nevyhrálo volby. Ne, není to reálný. A dále se chci zeptat, čím si vysvětlujete, že mám pocit, že přes 30 let po revoluci lidé čekají takhle a čekají něco od státu a ptají se, co mi stát může dát a neptají se, co oni můžou udělat pro stát. Děkuji. Yes, v pořádku. Konečně otázka. Upřímně, já si tohle nebezpečí uvědomuju. Můžeme si do toho přestat mluvit, děkuju, aby jsme se slyšeli, děkuju. Já si tohle nebezpečí uvědomuju. Každý v tomhle sále má právo to vidět, jak chce. Vy to vidíte tímhle způsobem. Druzí tady vykřikují, vyhraje a snad to tak dopadne. A to je právě ta demokracie, kterou máme. Ale já to za nebezpečí považuji. Považuji za nebezpečí, když tuhle zemi ovládnou populisti a extrémisti, kteří budou slibovat jednoduché věci, přinesou krátkodobé zisky, možná se to chvíli někomu bude líbit, ale pro tu zemi to do budoucna bude katastrofální. Mimochodem i proto jsem na debatách tohoto typu, proto jezdím po téhle zemi, proto se s lidmi bavím, proto poslouchám, jaká je atmosféra, proto sbírám podněty, které se snažím i nějakým způsobem přenášet do té práce. A ano, já s váma souhlasím a tam se možná můžeme o něčem přijít i ve vládní koalici. Já si myslím, že nám nepomůže pohled takový, ono se to nějakým způsobem zlepší. Musíme proto maximum dělat, musíme vysvětlovat, dávat řešení, nedělat chyby, dobře komunikovat a ano. Potom je možné ten trend ještě zvrátit. Rok a půl je v politice obrovsky dlouhá doba a my musíme ukázat za A, že ta vláda přinese konkrétní výsledky a že je přinesla, že jsou to výsledky dlouhodobé a že se s lidmi umíme bavit a nepohrdáme ani tím, když nám někdo do obličeje někde vynadá a řekne nám věci, které nejsou úplně příjemné a vysloví nějakou kritiku. Pokud tohle dělat nebudeme, tak tu zemi na zlatém podnose právě těm, o kterých vy jste mluvil, předáváme. Já se s tím smířit nechci osobně a myslím si, že i lidi z mého hnutí udělají maximum pro to, aby se tohle nestalo. Ale skutečně není jiná možnost, než dřít, dobře prezentovat výsledky a komunikovat s lidmi. Jiný trend tady neexistuje. A proč lidé přicházejí s nataženou dlaní vůči státu, já zas úplně ten pocit takový nemám. Já jezdím po téhle zemi a vidím spoustu lidí, kteří pro ní, aniž by to kdokoliv, cokoliv věděl, v nejrůznějších organizacích, v nejrůznějších svých funkcích a pozicích, ať už dělají cokoliv, ať pracují pro stát, nebo jsou to soukromníci, pro tuhle zemi udělali ohromný kus práce a mnohdy úplně nezištně a třeba o tom málo kdo ví. Dokonce si myslím, že i to číslo, že víc jak 70% našeho národa, by tady slyšíme ty hlasy, které jsou nějakým způsobem pomohla v době ukrajinské krize Ukrajincům, peněžně, finančně, ubytováním, jakkoliv, prostě svědčí o tom, že tenhle národ, Češi, Moravané, Slezané v sobě ty dobré návyky mají a že vždycky, když je ta doba najednou zlá, a jak říkal Václav Havel, když se to zdá nejhorší, tak to najednou začne být lepší a začne se to zlepšovat, tak my vždycky prokážeme, že tu sílu jako národ máme, že dokonce v sobě máme dobrý morální kompas a já ani nesouhlasím s tou věcí, že by nakonec mladí lidé, kdyby nedej bože k takové situaci došlo, nešli tuhle zemi bránit. Já si skutečně myslím, že to s námi tak špatné
není a možná, i když vypneme nějaké poraženectví a skepsy, kterou nad vším máme a začneme všichni, počínaje politiky, hledat a ukazovat ty dobré příklady, budou to dělat i média a zaměříme se na to my i ve společenské diskuzi, v diskuzi na sociálních sítích, nejenom v nenávisti a poukazování na toho druhého, nejenom v urážkách, ale prezentací toho, co v téhle zemi umíme, od řemeslníků, dělníků až po nejlepší vědce, tak si skutečně myslím, že tímhle přístupem každý z nás může téhle společnosti hodně dát. A já se o to pokouším. Myslím si, že negace, urážky a nadávání žádné společnosti finálně nepomůžou. A nepomůžou nikomu v té společnosti. Dobrá odpověď. Samozřejmě, že ty nemůžeš vždycky uspokojit všechny. Dobrý den, pane ministře. Dobrý den. Mluvilo se tady o Ukrajině, přispěju svým malým dílkem, ale krátce. Naše rodina pomohla Ukrajincům, poskytla jim byt, který měla k dispozici. Jsou to slušní lidé, nemám proti ním nic. Ale na Ukrajinu bych neposlal ani náboj. Ti lidi tam bydlí do dneska, jsou to slušní lidi, ale ani náboj. To je můj názor. Pořádku. A teď k tomu, o čem jsem chtěl mluvit, migrace. Ti Ukrajinci už když přišli, tak říkali, my nejsme migranti, my tady chceme pracovat. Jo, ti měli úplně jiný názor. Teď ještě přeskočím k jedné drobnosti. Mám přes 70 let. Pamatuju, když tady přijeli sovětské tanky. Říká se dneska ruské, nebyly to jenom ruské, to víme všichni. Byli to Poláci, ano. Maďaři, já nevím, kdo všechno. Ukrajinci, vy to víte lépe než já, jste historik. Jo? A co tehdy bylo? Potřebovali proto krytí, tak našli pár ochotných, kteří sepsali nějaký dopis. Ten dopis se časem se mu začalo říkat zvací dopis. Byli to, vy víte určitě, kdo já si jmenuje, vzpomínám jenom Bílák, Indra a další. Měl jsem 40 let, tak už tu ty tanky nebyly. Za tu dobu jsem neviděl nějakou zemí, kde by migranti odešli. Rusy odešli neradí, ale disciplinovaně. Migranti neodešli a neodejdou. To si uvědomte. K těm debatám. No jasně. Já bych to nazval polodebata. A já se jenom zastavím. A ta otázka je, co si o tom myslím, jestli odejdou, či neodejdou, nebo jak zní ta otázka. No, pokud to bude mít důvod, tak neodejdou. Prezentoval, ano. Že ty debaty děláte proto, abyste se dozvěděl názory lidí. Ne, aby vám dávali otázky. Dobře, já to a pak okomentuju. Děkuju. Chápu, názor. Děkuju, ano. Jo, ty debaty. Já bych to nazval polodebata s polocenzurou. Dneska to tak není. Většinou to tak je, že chcete krátkou otázku, rychlou, a pak dáváte dlouhou odpověď, a nedáte tomu tazateli vůbec možnost, aby vám řekl, děkuji, pane ministře, vy jste mi to vysvětlil, anebo aby řekl, ale vy jste mi odpověděl na něco jiného, anebo jste vůbec neměl pravdu. To považuji za... Když tam je 400 lidí, tak to nejde dělat časově. Dneska tady to bylo jinak. Jo? Dneska tady jste dal možnost, aby reagovali. Vy jste v Karvine, jste dostal otázku, kolik migrantů si vezmete konkrétně vy do vaší rodiny? Odpověď byla, ještě to není schválené, všichni ví, ano, nula. Odpověď byla nula a ještě to není schválené, no budem čekat, až se to schválí úplně definitivně a co potom? Potom už se nedá nic dělat. Další odpověď byla, ale my se z toho, nás se to týkat nebude, protože tady máme Ukrajince, no všichni víme, že vojna na Ukrajině skončí za rok, za tři nebo za pět, ale ten migrantský pakt bude platit pořád. Ano. V tomhle má pravdu. Tam odpověď, že, v tomhle má pravdu. Bude, že pošle se policie na hranice. V
tomhle má pravdu. Teď vidíme, co se děje. A to je ta největší výzva toho paktu, Švédsku, integrace těch lidí. Němci před 10 lety vítali migranty na nádražích s kyticema. Za 5 let už chtěli udělat kvoty na migranty. Ano, potom mě nasknete z toho, že je to polodebata s polocenzurou, protože já si potom všechno to, co říkáte, ani nepamatuju. To není, že si vybírám, promiňte, pojďme zkusit zkrátit ty otázky v tom, abych skutečně byl schopen na to reagovat. Já už si nepamatuju ani začátek toho, co jste říkal. No, máte na to lidi, ti vám to pak všechno přehrajou. Jo? A otázku vám tam nakonec konkrétní. Lidi jsou fakt neuvěřitelní. Další, co je... Oni se vlastně tak udělají legraci prostě. No, vy jste mě zase rozhodil. No. Nejsem takový mluvčí, jak vy. Vezměte si třeba STAN. Vy jste předseda hnutí STAN. Už to je zase polopravda, poněvadž kolik procent... Prosím. Starostů je v hnutí. Myslím, že po čtvrtinu. Jo, čili to není STAN, to je část STAN. Jo, to jsou všecko takové polopravdy. A chudáci starostové musí obhajovat to, co vy říkáte. Hlavní, co je problém, je migrační pakt. A tady přijdu k tomu, jak jsem říkal o tom zvacím dopisu. Časem se za toho stane zvací pakt nebo nějaký podobný výraz a no, to vy budete patřit k těm, kteří nás tabulí hamby, až se bude dělat, budete vedle toho Biláka, vedle toho Indry, vedle Fialy, budete i vy. A teď je otázka. No ještě jednu. Jak se máte čet? Není, jestli vám není hamba, když chodíte po městě a víte, že 80% lidí vaší vládě, vaší s Fialou, nevěří a věří vám každý pátý teda. Takže když jdete, tady se podívejte a 80%, tady 4 páté vám trochu věří, napůl. Není vám hamba? No, no, já už dále radši nebudu mluvit, podívejte. Ale děkuji, že jste mě vyslech. A vyslechl a já... Pardon, ještě jednu podstatnou věc. Je tady hodně mladých. No. A těm mladým bych řekl, chtěl říct, vám se zdá 5-10 roků, co bude za tu dobu, to je strašně daleko. Uvědomte si, že to uplyne jak voda a vás se budou vaši potomci ptát, jak jste sem mohli ty migranty pustit. Jak jste to dopustili? Nebudu se ptát. A připravujte protože si tu odpověď hotový silnice. A zajímala by mě vaše odpověď. A funkční pracovní systém. Tak, děkuju. Já se pokusím shrnout všechno a pak mě prosím, pane, nevyčítejte, že ta moje odpověď bude dlouhá, protože vy jste také byl dlouhý, pokusím se být rychlý. Za prvé, sedm z deseti Ukrajinců, kteří jsou v aktivním věku a jsou na území České republiky, v téhle době pracují. Celá ta pomoc jako taková, a děkuju vám za to, že jste ji také poskytl, k tomu se taky dostanu, já totiž taky, pokud se ptáte na migranty, tak u mě jedna ukrajinská rodina bydlela v pražském bytě, druhá bydlela u nás doma, takže pokud chcete konkrétní odpověď, tak v součtu to bylo 5 lidí, kteří u mě byli a považujete je za migranty, mluvil jste o Ukrajincích jako o migrantech, já říkám, že jsou to váleční uprchlíci, 7 z 10 v aktivním věku pracuje. Zaplať pámu za to, to číslo je vysoké. Za druhé, to, že čím déle ten konflikt trvá, tak tím stoupá šance toho, že ti lidé si tady najdou práci, děti začnou chodit do školy, budou tady mít nějaký svůj životní příběh, zahájí tady nejrůznější vztahy, pokud ty lidi budou mladí, tak si tady najdou třeba partnera a podobně. Ano, čím déle takový konflikt trvá,
tím stoupá pravděpodobnost, a bylo to vždycky a tak všude ve světě, že ti lidé tady reálně zůstanou. A já mohu říci, že těch víc jak 120 tisíc pracujících Ukrajinců na našem trhu práce je něco, co určitě nedělá radost ukrajinské straně. Oni budou každou ruku potřebovat po konci války zpátky a budou chtít, aby se ti lidé vrátili. Na druhou stranu naší ekonomice to určitě pomáhá a určitě neškodí. Ty výdaje státu do celé ukrajinské pomoci byly nějaký 45 miliard a to, nebo 47 miliard a to, co už přinesli Ukrajinci do systému, přesahuje 35 miliard. To znamená, že nám se ta jejich práce určitě vyplácí a kdyby tady zůstali lidé z kulturně blízkého prostředí a podobně, tak naší ekonomice to pomůže. Ano, je to určitě něco, co si nepřeje ukrajinská strana, ale vždycky to tak po těch konfliktech bývá. To, že se všichni z nich vrátí domů, to je prostě vyloučeno. A pokud se jich, ano, a pokud se jich teď ptáme, tak už přes 50% z nich tady chce zůstat. Lidí, kteří se naučili česky, pracují tady a jsou zcela zodpovědní v rámci toho, jak se u nás v České republice na tom trhu práce chovají, prostě platí daně, spotřebovávají tady, přispívají do našeho rozpočtu. Na tom vůbec není nic špatného. A jedna poznámka k tomu, co vy říkáte. Jestli se stydím nebo nestydím, když chodím po ulici a potkávám lidi, nestydím. To bych sem nejel a nebavil se s váma. Mě zajímá, co si ti lidé myslí. Já se s těmi bavím, povídám a zkouším argumentovat. Proto tady jsem. A pokud něco nazýváte nějakou polocenzurou, podívejte se na ten sál. Nemůžeme tady 2 hodiny strávit v rozhovoru se 4-5 lidmi, když se hlásí takový počet lidí tady v sále, obíháme s mikrofonem z jedné strany na druhou. Takhle to prostě být musí. A ten migrační pakt, o kterém vy tady hovoříte, to není žádný zvací dopis. To není žádný zvací dopis. Ta pravidla, která byla před tím, než jsme se bavili o téhle verzi migračního paktu, byla taková, že umožňovala mnohem snazší průchod ilegálních migrantů do Evropy, než je tomu teď. Já nevím, jestli víte, co tam je. Třeba rychlejší návraty od hranic, třeba možnost systému, že ty lidi budou v nějaké detenci a přímo od hranic budou posláni zpátky. Tam je naopak zpřísnění. A pokud my se vykašleme na celoevropské řešení a budeme tvrdit, že to není potřeba řešit, že si bez toho obejdeme, tak to skončí jenom tak, že budeme každou vnitřní hranici schengenského prostoru muset střežit, jako to bylo teď v těch posledních měsících, třeba i směrem na Slovensko. To je prostě stav, který nechci a odmítám. Můžeme to vyřešit jenom celoevropsky, líp chránit hranici, rychleji vracet, zrychlit azylovou proceduru a případně se bavit, jak pomáhat a bavit se s těmi zeměmi, odkud ti lidé přicházejí, aby ta migrace sem vůbec nepřicházela. To je přeci podstata toho migračního paktu jako takového. A my nikoho sem v téhle chvíli vzít nemusíme, nic takového tam není. Ale to, že si v rámci Evropy nemusíme, není to tam, ukažte mi někde. A to, že si musíme v rámci Evropy nějakým způsobem solidárně pomáhat, že musíme hledat společné řešení, no tak za to se nestydím. Tady vám to ukážu. Já blbě vidím na blízko. Riziko vyplývá z ustanovení článku 44H ve spojení s článkem 7A a navazujícími velmi zjednodušeně, pokud všichni zvolí výpalné, což je to, že jako můžete zaplatit, že oni to napíšou. Dneska o tom vyšel totiž článek v Parlamentních listech. Dobře, no tak. Vy jste mi minulý týden, dobře. Už na to odpovíte, tak ještě jste stále neodpověděl, tak mě to zajímá. Já jsem na to odpověděl zcela jasně. Kvóty jako takové v tom paktu obsaženy nejsou. Vždycky tu konkrétní pomoc nabízí ta konkrétní vláda, která tam je. Vždycky to nabízí ta konkrétní vláda. Vždycky odsouhlasuje ad hoc na ten daný rok komise. A pokud se bavíme o azylovém řízení, což vy asi myslíte, že přebírá ta daná země, přebírá pouze za lidi, kteří už na území jsou, ti, kteří sem vstoupí nelegálně, tak je takzvaná fikce návratu a za ty v rámci azylového řízení zodpovědná není a ti lidé jsou navráceni zpátky. To je úplně jednoznačné. Ne, není to pravda. To bych na ten článek chtěl vidět, o čem tady mluví Aleš. Nikdo vás teďka neslyší.
Jo. Tam jako pokud se nepletu, takže tam by to mělo být tak, že je tam nějakých 30 tisíc povinných azylových žádostí, které se musí stát jako probrat, což mě přijde jako vlastně povinný kvóty na žádosti na azyl. Ne, nechte mě domluvit, prosím. Že mi to vlastně přijde úplně na hlavu, protože přece jenom žádosti o azyl by se měly řešit v moment, kdy nějaká země je v krize. Ale v krizi ty kvóty tady nejsou, jako, protože přijímáme ty Ukrajince. Proč prostě dáváme tam 30 tisíc minimum kvóty na žádosti na azyl každý rok, když jako je to úplná hloupost, je to na hlavu, to se má řešit prostě krize, ne? Za prvé, znovu, ty azylové převzetí azylového řízení je pouze za lidi, kteří jsou na území daného státu. Vy přebíráte azylové řízení pouze za ty lidi, kteří na území České republiky jsou. Pokud je tady někdo ilegálně, tak je takzvaná fikce návratu, která znamená, že pokud je tam ten člověk nelegálně a nelegálně se dostal do vaší země, tak v té chvíli vy jako země za ně azylové řízení nepřebíráte. A kvóty, ještě jednou vidím, pro všechny, vidím to asi na kvóty toho, bebe, že Česká republika není, musí někoho to vzít na to své území, to, že je tam nařízena nějaká povinná relokace, tam neexistují a nejsou. Dodávám větu B, že je potřeba solidarita v rámci Evropy a že nevyřeší migraci jenom ty státy, které jsou na jihu a jsou dotčeny nejvíce tou migrační vlnou. To je přirozené, protože solidarita jako taková prostě v tom systému být musí. Solidarita je mimochodem i to, že když my jsme vytíženi ukrajinskou migrační krizí nebo jakoukoliv jinou migrační krizí, v současné době je to ukrajinská migrační krize, tak žádný příspěvek podle platných pravidel platit nemusíme. A to je solidarita s námi. My jsme jako Česká republika vytíženi, proto se nemusíme starat o migranty, kteří jsou jinde v Evropě. A bez toho, aby fungovala v rámci evropského řešení solidarita, by nefungovalo vůbec nic. Nefungovaly by evropské dotace, které se míří. Nefungovalo by bez základního principu evropské solidarity žádné společné evropské řešení. Pokud chceme Evropskou unii a uměli jsme s ní teďka těžit jako čistí příjemci, tak v té chvíli my musíme být nějakým způsobem solidární. A jsou tam tři možnosti pomoci. A tohle to jedna je z nich, relokace, Česká republika dlouhodobě odmítá, i tahle vláda, a řekli jsme to jednoznačně, finanční pomoc nebo technicko-logistická. A tu technicko-logistickou pomoc Česká republika už dlouhodobě poskytuje. Poskytujeme naše specialisty, poskytujeme policisty, máme svůj kontingent 40 policistů na hranici mezi Maďarskem a Srbskem, měli jsme policisty v Severní Makedonii, máme policisty ve společných misích Frontexu. Tohle všechno je nějaká vyjádření evropská solidarita a zaplať pán Bůh za ní, bez tý by ta Evropská unie přece nefungovala. Yes. Ale co to mám to napsaný všechno, pak to probereme. Jo, asi to složitý témata. Tak, dobrý den, pane Rakušan. Já mám takové dva rychlé dotazy. Já zkusím rychle odpovědět. Ano, bude se to týkat, jestli můžeme vidět, že opoziční politici se snaží využít TikTok a různé podcasty na to, aby oslovili mladé voliče. Snažíte se udělat něco podobného v koalici, nebo snažíte se navštívit nějaký vy přesně podcast, třeba, kdybych měl říct nějakého streamera, tak třeba Czech Cloudův podcast. A druhá otázka bude, jestli nechcete udělat v koalici nějaký třeba Instagramový účet, kde budete říkat všechno, co se dělo v poslanecké sněmovně nebo na schůzkách vlády, aby si i mladší publikum zvládlo z toho divák, vzít něco, co se děje v poslanecké sněmovně. Ano. Tak zaprvé, já fakt si rozumím tomu, co mě říkáte, vzkazujete, tak za sebe o podcastu nebo o nějakých pravidelných kanálech i po konci tohodle velkého debatního turné určitě uvažuju. Výborně. A myslím si, že se něco takového ukáže a hledám různé metody, třeba tyhle ty debaty občas přenést na Instagram. Abych nemusel vždycky výjíždět docela daleko, asi 3,5 hodiny od mého domova a někdy to třeba mohl udělat i z pohodlí domova, odpovídat na úplně všechno stejně jako tady, zase jiným formátem. Ale
opravdu můžu mluvit jenom za sebe, můžu mluvit jenom za STAN a obecně ten TikTok, sám víte, a dostali bychom se do jiné debaty, není úplně jednoduché rozhodnutí, zda dělat, nedělat a podobně. Vidíme, jak se k téhle síti třeba stavějí ve Spojených státech, ale to teďka rozebírat nechci. Ale jakákoliv forma oslování mladých určitě, opozice to mnohdy vzala za dobrý konec a vidíme, že to má nějaké výsledky, ale taky si myslím, že to nikdy nenahradí tohle bezprostředí střední setkávání s lidma a my se to pokoušíme kombinovat. To znamená, jsme v online prostoru i teď, jsem tady fyzicky ano. přítomen a lidé to mohou vidět, střední slyšet, ať už z pohodlí svého domova nebo tady v sále oči je pořád v Havířově. A za druhé, společný instagramový účet, tak vláda, jako taková úřad vlády, taky společnou komunikaci má, ale musíme si uvědomit, že tohle už je zodpovědnost každý ty jednotlivý partaje, každýho toho jednotlivého hnutí, jakým způsobem bude oslovat. Víte, mě potom trochu mrzí, když slyším nějaké prvoplánové reakce na to, co já vlastně tady dělám a proč za těmi lidmi jezdím. A slyším to bohužel mnohdy od mých kolegů. Zrovna dneska jsem se takové věci dočet a vy jezdíte se někam vysmívat lidem a dělat z nich blbce a podobně. Já to považuji za strašně krátkozraké. Vůbec bych tohle neříkal, vůbec bych tohle nedělal. Nejezdíme z nikoho dělat blbce, pokouším se odpovědět na všechno, co jde a na co největší počet otázek. A naopak si myslím, že ten přímý a bezprostřední kontakt finálně nenahradí vůbec nic. Ale Instagram, všechny sítě, myslím si, že se tomu taky docela věnuju a nějaké rychlé informování o tom, co děláme, tak to je přesně to, na čem pracuju a takový kanál chci mít. Pořádku. Chytrý pán. Dobrý den. Já teda vidím debata bez cenzury, co znamená, nevím, co to je, ale tím pádem jste nepřímo přiznal, že ta cenzura existuje. Pane Rakušan, já mám na vás pár dotazů krátkých. Byl bych rád, kdybyste mi neodpovídal stylem o nic nejde, jde jenom o to, že kdyby o něco šlo tak, abychom věděli, o co vlastně jde. To si nechte pro Prahu, prosím vás, jo? Takže první otázka, kdo vás platí? To je fakt jak otázka na mě. Já si myslím, že kdo a jakým způsobem jsou placeni politici v České republice, je celkem jasné. Dokonce si můžete dvěma, třema kliknutíma na internetu vyhledat, jaký můj příjem je. Je to zcela transparentní, otevřené. A já jenom mohu říct, že je to můj jediný příjem. Nemám živnostenský list, nepodnikám, nemám žádné další příjmy. Moje příjmy jsou dány jenom mojí prací v politice. Špatně jsem se vyjádřil. Já prosím vás, čekám stručné odpovědi. Ještě jednou, kdo vás platí? Platí vás stát? Jistě. Jo. Takže stát je potažmo firma. Takže vás platí potažmo firma. Firma, která je papírově 300 miliard v mínusu, oficiálně, neoficiálně 420. Takže už jste viděl někde na světě firmu, která je v mínusu, ano. Jde si půjčit peníze na banku, aby zvedla svým zaměstnancům platy? Tak firmy, které něco dluží a přesto platí svoje zaměstnance, tak to je, myslím... A zvednou jim platy. A firma... Moment, tak chcete odpovědi, anebo chcete jenom vypovídat, aby si vás tady natočili kolegové? No já se ptám, nebo můžu jestli jste i reagovat. Firmu viděl. Nebo můžu i reagovat. Já vám chci reagovat na to, že to tak vůbec není. V letošním roce mají politici v České republice nižší platy, než měli v loňském roce, protože jsme do konsolidačního balíčku dali vyšší zdanění vysoce příjmových. Takže já v téhle chvíli platím vyšší daně, než jsem platil loni a můj příjem je nižší, než byl v loňském roce. Tak neříkejte, jsme si zdvihli platy. No já jenom říkám nepravdu, jo? Ať nešíříme dezinformace. Poslouchejte, mě nezajímá... Já myslím, že nás nezajímá, jaké platíte daně, jo? Mě zajímá, nebo nás zajímá jenom ta věc, že vás platí vlastně firma, která je v miliardy v minusu. A firma vlastně, v potažmo teda, si dovolí vlastně rozhazovat peníze a dávat je někomu úplně jinému, potažmo na válku, jako jo. Teďkom je ještě, já se vrátím k těm migrantům. Když vás teda platí stát, to znamená, že ty peníze jsou od nás, od lidí. Takže vy byste měl v první řadě pracovat pro občany České republiky a pro Českou republiku a starat se o bezpečnost. Tak, otázka. Už jste se setkal někdy s nějakým Syřanem, Afgáncem nebo Irán, Irák a s takovýma lidma? Jestli je znáte ty povahy? Jistě jsem se setkal. Jo, tak já taky.
To jsou lidi, kteří jsou v nějakém 16. 18. století, kteří mají úplně odlišnou kulturu jako my, a ti tady nepřišli pracovat, ale ti tady přišli s náma bojovat. A ne, to zeptám se ještě takhle, myslíte si, že... Moment, a můžu teda na to reagovat, nebo je to jenom pro vás a pro vaše publikum? No, že to není pro mě, já tady žádné publikum nemám. Dobře. Já vám jenom říkám, já jenom, protože já jsem se s nima setkal, já je znám hodně dobře. Jo, já jsem jenom chtěl říct, že ten Syřan, jak vy říkáte, z toho 18. století, s kterým já jsem se bavil, má lékařský titul a výborně mě ošetřil koleno a neměl jsem pocit, že to dělal jako v 18. století, jo? Takže... A ten Syřan je imigrant, jo? No. Ten jasně? Tu přišel nedávno z Afriky, jako jo? Prosím. Syřan z Afriky, ale já jenom... Přišli jsem jeho rodiče a přišli jsem, protože z té země utekli a on je nadaný, chytrý, vystudoval vysokou školu, je to vynikající lékař. Ano, tak takového jsem potkal. Já jsem se setkal s lidma, kteří dneska někomu useknout ruku, prst, podřezat ho, ještě se u toho natočit nebo stáhnout z kůže. Furt ho mám. Je pro ně úplně normální záležitost. To je pro ně jak pro nás dýchat, jako jo. A já si myslím, že takové věci byste měl možná buď udělat referendum, anebo prostě takovým věcem zabránit. Ano, ale když se podíváme na příchod ilegálních migrantů sem do České republiky, tak pokud jste si všimli i v té migrační krizi, která tady byla a teď už vážně a bez legrace, tak ta migrace, která i v tom loňském roce, kdy ta byla ta křivka hodně, hodně vysoko, tak to byla migrace čistě, ale čistě transitní. To znamená, že na rozdíl od Rakouska, které mělo, a teďka poslouchejme ty argumenty a fakta, Rakousko mělo v loňském roce okolo 100 tisíc žadatelů o azyl z nejrůznějších zemí, včetně Sýrie, včetně afrických zemí. V České republice ty žádosti o azyl těch lidí byly v řádu jednotek až desítek. To znamená, že ti lidé u nás ani zůstávat nechtějí, pro ně jsme transitní země cestou do Německa, případně do Rakouska, do jiného státu. Takže ta představa, že jsme sem za loňský rok přijali nějaké tisíce, desetisíce lidí z tohoto odlišného kulturního prostředí, je prostě lživá. Lživá. To je přesně to, co jsem na začátku říkal, že takhle mi neodpovídejte. To je totiž dneska. Promiňte. Počkejte, to je dneska. To je dneska, ale jakmile je nebudou chtít Němci a nebude je chtít nikdo, fakta, tak je máme tady. A co bude za 10 let? Já mám mít strach o svoji dceru, kterou poštu do školy, že mi se mi vrátí znásilněna. Jako, nemusíte. Já mám pár informací z Bundestagu, ale to asi nesledujete, protože to je německý. Já jsem vystudovaný germanista, takže bych to zvládl. Jo, a máte ještě Aspen Institut. Takže za rok 2023 je to doktorky Weidel z Bundestagu. 120 tisíc útoků nožem za minulý rok, jenom nožem, to se nebavím o znásilnění imigrantů. To jsme řešili loni tohle, že jo? Víc jak polovina vyplacených sociálních dávek je pro lidi, kteří nemají německý pas. To je dneska Německo. A já si myslím, že byste se měli na to dívat, co nás čeká do budoucna. A vy jako ministr byste tady tohle měl zabránit. Ano, já s vámi absolutně souhlasím a možná vás překvapím, já rozhodně nebudu hájit migrační politiku Německa roku 2015. Ano. Tady jsme v absolutní shodě. Já si myslím, že to absolutní otevření hranic, nekontrolovaný posun lidí, to prostě nebyl správný přístup. V té době to bylo krátkozraké. A proto potřebujeme společné evropské řešení, proto potřebujeme lepší ochranu vnějších hranic, proto potřebujeme zrychlené azylové řízení a proto potřebujeme rychlejší návratovou politiku. Shodneme se na těchto třech věcech, které jsem říkal? Že ti imigranti začnou chodit k nám. Jak vy tomu zabráníte posléze? Ale já jsem jenom řekl tyhle ty tři věci, souhlasíme s nimi, které jsem řekl. Azylové řízení rychlejší návraty od hranic a lepší ochrana hranic.
Správně. No. Tohle všechno je obsaženo v migrační paktu. A jak máte ošetřené to, že když ten člověk ten azyl nedostane, anebo bude prostě mít nějaký, udělat nějaký přestupek nebo přečin, tak jak ho vyhostíte? No, ten člověk je odkázán na tu první zemi vstupu. To znamená, pokud je ten člověk u nás nelegálně, tak je taková fikce návratu. To znamená, ten člověk bude vrácen do první země, kde překročil hranice Evropské unie. A proto v tom novém migračním paktu je takzvaný no entry systém. Pokud se o to zajímáme a chceme slyšet někdo fakta, já si myslím, že některé lidi to zajímá. No. A ten je tam až teď a nově. A to je nejlepší zlepšení. Protože ten no entry systém říká, že dokud toho člověka neprověříme bezpečnostním screeningem, tak může být v té hraniční zemi v takzvané detenci a pokud se ho nepovede prověřit, tak je na něj nahlíženo jako na člověka, který nikdy do Evropské unie nevstoupil. Fyzicky. A může být rychle navrácen do třetí země. A to je to, že buď si řekneme a propadneme té propagandě, nebudeme tady mít žádný migrační pakt, protože je to pozvánka. To je ta největší lež. Ten migrační pakt naopak tyhle věci zpřísňuje, aby se ti lidé sem do České republiky nedostali a nedává nám povinnost je přijímat. Takže pokud vy se jich bojíte, bojíte se jich en bloc a říkáte, jsou všichni jako z 18. století, na tom se určitě neshodneme, ale tak tahle minulá vláda, obě dvě stejně říkají, že žádné povinné relokace do České republiky nejsou a nebudou. Okay. Dívejte se, a tak proč mi řekne, tak mi vysvětlete jednu věc, proč je neodsunujou Němci, když je teda nemají azyl, nemají nic, prostě a neodsunou je, jsou tam pořád. Ale to tak přeci není. Tak můžou jít přece do té první země. Máte na to páky? Ano, ti lidé, tak podívejte se na německý přístup, jak se změnil. Němci to teď samozřejmě dělají. No to Němci ty lidi týdě, samozřejmě vrací. A Německo, roky. Když se podíváte, včetně kontrol na hranicích, které jsou i dokonce mezi Českou republikou a Německem, mezi Polskem a Německem, mezi Švýcarskem a Německem, mezi Rakouskem a Německem, takže Německo výrazně zpřísnilo právě kvůli tomu, aby ty lidi vracelo. Vy se vracíte k té situaci, která nastala od roku 2015. Ale sám jste řekl, pokud umíte německy, tak máte zprávy z Bundestagu a určitě vidíte, že změnili výrazně svůj přístup. No, zatím ne. A tak ještě se vrátím teda... Co jsou ty zavřené hranice? Promiňte. Pokud diskutujeme, tak ty zavřené hranice, že Němci kontrolují, aby se k ním nikdo nedostal a právě ty lidi vracejí zpátky, tak to je přeci ten změněný přístup. No, a dobře, se stavuje ale to, že je oni ani vrátí a vrátí je k nám, nebo do Polska. Ne. Je to readmise. Co s nima my děláme ne, dál? Jak zjistíme, odkud přišli? Co s nima děláte vy dál? Jak máte na to páky? Bezpečnostní screening a pokud možno návrat do té země, do které první vstoupili jako v rámci evropského území. Mi prosím vás řekněte jednu věc. Když teda tady přijde nějaký imigrant, to je jedno, jestli to je z Ukrajinec nebo přijde z Afriky. Jaký je první postup? To není jedno. To není to stejné. Máme více druhů migrace. Pokud je to ukrajinský příchozí, tak ten má jasně daný postup své registrace tady, uplatnění institutu dočasné ochrany a znovu říkám, to jsou Ukrajinci, pro které platí institut dočasné ochrany. To je něco, co odsouhlasila Evropská unie, Evropská komise, potvrdila Rada ministrů pro vnitřní záležitosti, platí to až do března roku 2025. Tady je registrace, bezpečnostní screening, doložení totožnosti, zápis do systému na odboru azylové a migrační politiky a potom umožnění tomu člověku vstoupit tady na trh práce a případně, pokud je to člověk v nouzi, žádat v prvních 90 dnech o takzvané humanitární nouzové ubytování. Zkrátili jsme na 90 dnů, bylo mnohem delší a potom se ten člověk tady o sebe postará sám. To je člověk, který přichází z Ukrajiny, máme na to speciální registrační místa, byla to takzvaná krajská asistenční centra pomoci Ukrajině, teď už to koncentrujeme do méně míst České republice a to je jasně nastaveno, ale to je jiný typ migrace. Potom máme migraci jakoukoliv pracovní, legální, to znamená, že sem někdo přijde za prací, protože byl pozván, může to být Mongolec, může to být Filipínec, může to být Vietnamec, to jsou kvóty na pracovní migraci, taky projde registrací na odboru
azylové a migrační politiky, dodrží všechny věci, doloží všechny věci, které má doložit, projde bezpečnostním screeningem, no a potom je to ilegální migrant, který je zadržen policií a pokud je prokázáno, že třeba přišel ze Slovenska, okamžitě je navrácen. To jsou takzvané readmise, návratová politika, kterou Česká republika samozřejmě dělá taky. Takže nemůžeme směšovat migranta jako migranta, máme ilegální migraci, té se musíme tvrdě a přísně bránit, což Česká republika dlouhodobě dělá. A potom tady máme jiný typ migrace, který má jasně dané zákonné postupy, jak ten člověk při vstupu na naše území musí postupovat. Myslím si, že jasná odpověď. No, tak to jasná odpověď je. Já jsem totiž emigrant, víte, bývalý. A když jsem utekl svého času, tak první, co bylo, no, tak jsem šel do nemocnice, rentgenovali mě plíce, tubera, HIV a podobně. Druhá štace byli policajti, tehdy se neskenovali oči, takže otisky prstů. A to se dělá, ano. Jo, a to mě zajímalo. Určitě. To mě zajímalo, jestli máte evidenci určitě, tady těchto. Určitě, no jistě. Každý prochází evidencí. Musí, teď už jo. Dobře, a ještě se teda vrátím k těm Ukrajincům, poslouchejte. Já pomůžu úplně každému, já s tím nemám problém. Ale nesnáším, víte co, když mě někdo zneužívá. A oni už nás začali zneužívat. A řeknu vám třeba, přečtu vám jenom nějakých nadpisů z roku 2014, konkrétně tady ten je z 23.2. Kyjev přitvrzuje, parlament zrušil jazykový zákon, hrozí protesty menšin. Ukrajinští, to je náš tisk, jo? To není historie 100 let, jak si tam někteří myslí, to je 10 let. Ukrajinští vojáci ostřelují Doněck kazetovou municí. Ukrajinští vojáci v Krasnoarmísku ukončili násilně referendum, stříleli do davu. Ukrajinská armáda je jako dobyvatel, pálí i do škol. Nášivky nacistů ovládli Kyjev, noví banderovci vycenili zuby. A tady je nějaký rozhovor s paní, jak jim tam celou vesnici zrušili. Tak, a teď mě poslouchejte dobře. Zadejte si Flixbus. A zadejte si tam Praha, Kyjev, Kyjev, Praha. Všichni si to udělejte. A víte co? Tam nejedou 3 autobusy denně. Tam jedou 3 autobusy za hodinu. Ty autobusy a nenajdete místo. Ti Ukrajinci, kteří tady přišli a kteří tady chcou pracovat, a já taky nechci, aby mi tu lítali rakety nad hlavou. To nechci. Ale víte co? Když uteču před válkou, tak vezmu děcka a zmizím. Ale ne, že si jezdím co 14 dnů na Ukrajinu tam a zpátky. Jsou Ukrajinci, zajděte se zeptat holek na sociálky. Jsou Ukrajinci, kteří tady jenom přijedou, vezmou si to sociální dávky a jedou zpátky. Je to tak, vy jste odstřiženi od reality. Já vám ukážu v telefonu tu kolonu aut na vozíkách, kteří jedou do Ukrajiny. Na Ukrajinu. To jsou kolony, to jsou kilometrové kolony. To jsou váleční utečenci. Jestliže tu někdo přijde před válkou, jsou lidi, kteří toho zneužívají. Tam všechno. Že bychom jim neměli pomáhat. Problém. Ale jestliže mě někdo zneužívá a využívá, prostě vždycky tak s tím budou už lidi, problém prostě mám. Využívají. Vždycky. Tak za prvé, zajímají nás fakta? Ne, já chci od vás vědět, jestli o tom víte. Jestli o tom víte a jestli to je nějakým způsobem ošetřeno. To. A teďka už by to chtělo taky, aby jsme, podívejte, ty ruce, taky si přišli podiskutovat, ale odpovím. Za prvé, že ti lidé mohou jet na Ukrajinu, že mohou jet domů, že mohou zkontrolovat svoje majetky, že mohou navštívit své příbuzné, že to nejsou žádní nevolníci, kteří přijdou do České republiky a my jim řekneme, tak ve chvíli, když jste jednou tady jako váleční uprchlíci, tak nesmíte se jet podívat k sobě domů. No ti lidi přišli do České republiky mimochodem i kvůli tomu, že je to relativně blízko. A že se domů třeba i podívat můžou. To je absolutně v pořádku. A já jim vůbec nebudu říkat, že se nesmí podívat tam, kde žijí a odkud přišli. To je přeci úplně v pořádku a do toho jim žádným způsobem nebudu mluvit. A věc, kterou vy říkáte, a to jsou ta fakta, nevím, jestli to mimo těch z vás vešlo, že nechcete slyšet nebo chcete slyšet, tak fakta jsou taková, že humanitární podpora vyplácená Ukrajincům na začátku roku 2022, když sem přišli, a teď ten finanční objem, který vyplácí náš stát, tak klesla na třetinu. To znamená, že od té chvíle, když ti lidé začali pracovat, 35% tak by to mělo v té být. Chvíli
ztrácí nárok na jakoukoliv podporu. Těch, kteří to ještě pobírají. Takzvané humanitární ubytování jsme zkrátili na 90 dnů. To znamená, že ten člověk přijde a po 90 dnech mu říkáme, ubytování si musíš hradit a najít sám. Podpora výrazným způsobem klesá a znovu zopakuju ta čísla. Na humanitární pomoci jsme vyplatili 47,5 miliardy korun, 35,5 miliardy korun už se nám vrátilo jejich prací do systému. Takže já nevím, o jakém zneužívání tady mluvíte. A jistě, já nebudu tvrdit, že mezi těmi Ukrajinci jsou samí vzorní Mirkové, Dušínové a že jsou to všechno skvělí lidé. Ano, stejně jako v tomhle sále, stejně jako v téhle zemi, stejně jako všude jinde, se určitě mezi nimi najdou i lidé, kteří se něco pokusí zneužívat a můžou za to být postižitelní. Ano. A určitě jsou to lidé, kteří to i páchají trestné činy, stejně jako to páchají Češi. A ano. Pokud mě tvrdíte, jsem odstřižen, dokonce tak já jsem se schválně díval na Moravskoslezský kraj, tak tady dokonce v Moravskoslezském kraji jsou Ukrajinci za loňský rok zodpovědni za 1,2% všech trestných činů spáchaných v Moravskoslezském kraji. Republikový průměr je něco přes 4% a stále je to pod tou hranicí, kolik tvoří Ukrajinci v naší populaci. Už je to nad 5%. Takže ukazovat, že to jsou nějací zloději, kteří nás sem přijíždí okrádat. A poslední věc. Udělalo se celoevropské prověřování toho, protože jsme zavedli za našeho předsednictví celoevropský systém registrace Ukrajinců. Kdo je zaregistrován v České republice, pokusil by se zaregistrovat v Německu, tak ten celoevropský systém mu hned vyhodí hlášku, že ten člověk je registrován. Zneužívání, že by se někdo hlásil ve více zemích, bylo zjištěno ani ne v procentech, ale v promile případů. Tak je nevykreslujeme jako lidi, kteří se přicházejí někoho okrádat a zneužívat. Já jsem fakt doma měl matku s dcerou, která sem utekla před bombama, jo? Úplně já normální válečná uprchlice. A když se jela podívat zpátky na Ukrajinu, já jsem ještě přispěl na autobus. Já vám jenom říkám, že jste odtrženi od reality. A ať teda... Můžete stát slovo někdo jiný? Já jsem toho víc, ale ještě mi prosím vás vysvětlete jednu věc. Jak si můžete dovolit vyvěsit Putina, prezidenta jaderné mocnosti, v nějakém pytli na mrtvoli, na statní budovu a ještě za naše peníze? Opravím konec, nebylo to za vaše peníze, celou tu akci zaplatila jedna organizace, která to nechávala vyrábět, to je velká mýlka a to je taková častá dezinformace šířena v prostoru. Je to jedna organizace, která se dlouhodobě v českém prostředí vymezuje vůči totalitě. Takže zaprvé upozorňuji všechny, ať si o tom myslí cokoliv. Neplatili jste to vy, neplatila to Česká republika a neplatilo to ani ministerstvo vnitra jako takové. Takže tohle je jednoznačná nepravda, co tady šíříme. Druhá věc, která je ano, já už jsem opakovaně řekl, a kdo ty debaty trochu sleduje, že pro mě ke zvážení toho, co jsem udělal, byl skutečně ten státní objekt. O tom určitě jsem, tam jsem se pohyboval na hraně, někteří si myslí, že za hranou. Na druhou stranu, v určitou chvíli, když jsme na začátku války a v určitou chvíli vyjádřit nějakou situaci, fakt a realitu silným symbolem, prostě smysl má. Tak jestli máte s Putinem nějaký osobní problém, tak si to vyvěste na barák. No, s tím máme všichni osobní problém. Osobní problém ne, tak je to mezinárodně osouzený zločinec. Já vím, že zdržuju, ale ještě mi prosím vás vysvětlete jednu věc. Já to nějak neumím pochopit. A takže, potom vás fakt poprosím, podívejte na to, kolik lidí se Rusko a Putin chce válku. Je to tak. Ano, ne? Ano. Dobře. Tak a když někdo řekne, že chce mír, jak to třeba řekla paní Schillerová v televizi a vaše kolegyně Pekarová ji okamžitě napadla, že je propagandistka Putina. Tak já teď tomu nerozumím. To znamená, vy chcete válku, ale jste proti Putinovi. A Putin chce taky válku, ale vlastně, když někdo řekne, že chce mír, tak je pro Putinovi. Tak já teď jsem se v tom ztratil, jestli mi to můžete nějak ještě objasnit. Děkuji. No, úplně jednoduše vám to vysvětlím. No tak Putin, když tu, já budu v úplně takový jako logice selského rozumu.
Tak pokud Putin napad jiný stát, suverénní stát, narušil jeho územní celistvost garantovanou, tak v tom případě, když někdo někoho napadne, vlítne tam s vojákama, zahájí speciální vojenskou operaci, která je ve skutečnosti válkou, tak úplně v jednoduché logice chce válku. To byla moje odpověď. Chce válku. Když začal válčit, chce válku. Pokud je někdo, kdo válčí překvapen, ano, že se mu napadený brání, tak je to nějaká zvláštní úvaha. Někdo se legitimně brání, když je napaden, a každý takový národ si zaslouží úctu, který je napaden agresorem a zvládne se bránit, byť ten agresor je silnější a má převahu. A takovému napadenému je potřeba pomoci, pomoci mu tak, aby se dokázal té agresi bránit. A pokud se budeme bavit o tom, co je mír, tak je to ten Medvěděvův mír, o kterém už jsem tady mluvil. Jsou to ty ruské podmínky, je to ten ruský mír, který chceme. Vynechme, no tak to je, myslím, taková ozvěna toho, co chce Putin. Něco řekne Putin a Medvěděv to zopakuje. A pokud máme, představu, že ten mír se zajistí ozvěna tím, že kapitulujeme, přistoupíme na ruské podmínky, a to je ten hezký mír, který chceme. Prosím, nerozdělujte nás a neukazujte, nenálepkujte vy. My nejsme žádní váleční štváči. My stejně tak chceme mír jako kdokoliv jiný na světě. Chceme mír, ale mír znamená to, že se musíme ubránit agresorovi. Ano. Potom může přijít mír. Do té doby žádný mír nebude. Já fakt to lidi nechápu, že nemůžu prostě mít 20 minut prostoru, ale... Co to znamená se ubránit? Žádné územní ztráty. Ne, to takže není my si řekneme, takže úplná pohádka, řekneme pohádka. Si mír, Mnichovská dohoda, to byla vlastně mírová smlouva a ten Chamberlain byl velký frajer v tom Londýně, jak mával tou Mnichovskou dohodou. To bylo velkolepý a my jsme tady brečeli. Tohle. Prosím, respektujme, že jsou mikrofony a rozdávají se mikrofony. Ano. Dobrý den, jde mi slyšet? Super. Ano. Tak. Já vás zdravím, pane Rakušane, já jsem rád, že to je lepší jak v Karvině a uslyším i sám sebe. Já mám na vás je tam někdo dvě otázky a jeden dárek. Jeden dárek jsou politické stanovy hnutí referendum Hlas lidu. 13. bod jsou ty lidové soudy, kterých se bojíte. Jo? A máte tu razítko ministerstva vnitra. Ne, takže se dárek pro vás, jo, to je děkuju a věřte tomu, že já se opravdu nebojím toho, co máte ve stanovách to jsou ty politického soudy. Hnutí referendum Hlas lidu. Fakt se toho nebojím. A pokud, tvrdím toho, že lidové soudy je něco, s čím se opravdu nestotožňuji a zaplať pánbu za to, že máme soudní sestavu, jakou máme, to je můj politický názor. Ale takhle se vám dívám do očí a nebojím se. V pořádku, ale z toho to vyznělo. Teď mám otázky. Můžu mluvit? Děkuju. Tak, první otázka. Závěry Rady o prioritách Evropské unie v rámci OSN pro lidská práva. Vůbec jsem neslyšel ten začátek. Závěry Rady o prioritách Evropské unie při OSN pro lidská práva pro rok 2024 v bodě 24 hovoří, že Evropská unie bude usilovat nebo posilovat svou podporu při prosazování práva na svobodu přesvědčení a projevu online i offline. Kdy se má chránit hlavně novináři, blogéři a další pracovníci médií. To znamená, já se řadím mezi blogery a já se ptám, proč policejní orgán v mém spise kazenského řízení má jasné ukázky schovávat příspěvky na sociálních sítích. Kdy to konečně, já vám to nechám, můžete si to vzít. Jo, máte tady hide, show, export, máte to přímo ze spisu, je to z mého spisu při mém kazenském řízení. A já se ptám, proč policie snižuje dosahy profilových stránek facebookových, kdy nás nemůžou lidi najít, natačí nám videa, že nás nejde dohledat. To nedělá a tohle policie, toto to dělají je ty právě platformy v rozporu s těmi lidskými právy v rámci cenzury. Ubrat to je první otázka. A ještě položím hned druhou, protože ta bude krátká.
Co vy jako ministr vnitra budete dělat v rámci bezpečnosti České republiky a předání svrchovaných pravomocí na WHO při přijetí teďkom, co se budou schvalovat, mezinárodní zdravotnické předpisy, které byly navrhnuté v roce 2022. Neboť to, co se dělo v covidové době, všechny tyto opatření v rámci pandemie bude u nás rozhovat WHO. Takže já se ptám, necháte naše svrchované pravomoci na WHO, anebo si je ponecháme v České republice? Takže dvě otázky, dvě odpovědi krátce. Děkuji. Tak určitě ano. Vůbec nevím, co policie řeší ve vaší věci. Promiňte, já opravdu, a byť vy byste to asi jako rádi slyšeli a možná by tak jiní postupovali, nebudu to podsouvat vám, já nevstupuju do policejních spisů. Už vůbec by mě nikdy nenapadlo se zajímat o nějakou živou policejní kauzu. Ta už je ukončena. Co policie dělá a nebo nedělá. A zaplať pánbu, právě žijeme v tom právním státě. A v tom právním státě, pokud máte jakékoliv pochybnosti o tom, že jakýkoliv orgán jednal ve váš neprospěch, tak máte právo opravných prostředků, které proti tomu máte. Já vůbec nevím, o co ve vaší kauze šlo, promiňte, nesleduju. Možná si myslíte, že prací ministra vnitra je monitoring referenda Hlasu lidu denodenně. Ne, já jsem teď ten název slyšel poprvé a určitě si rád přečtu vaše stanovy o lidových soudech, ale vůbec o té vaší kauze nic nevím. Obecně to, že policie postupuje podle platné legislativy a ve chvíli, a znovu říkám, nevím, jestli mluvím o vaší kauze, protože nic nevím, tak musím odpovídat obecně. Obecně, pokud jakýmkoliv názorem či vyjádřením podporujeme agresi vůči jednotlivci, skupině obyvatel, tak i podle stávající legislativy, která se nijak nezměnila, já jsem ji nikam neposunul, ať tak činíte v offline prostoru nebo online prostoru, můžete se dopustit trestného činu. To tak prostě je. To není žádná cenzura. To není nic takového, jak vy to nazýváte, to je prostě nějaké šíření nenávisti. Nevím, o co jde, a troufám si říci, že policie jako taková uměle nezasahuje do žádných takových věcí. Já jsem mimochodem zodpovědný za všechno. Teď jsem četl, že jsem někomu zrušil YouTube účet. Tak kdo z vás zná, jak funguje tahle organizace, tahle firma, tak to bych byl asi úplně ten nejmocnější politik na světě. Fakt to neumím. Dobře, tuhle kauzu jsem vyhrál, to je všechno v pohodě. V pořádku, dobře. Jde o to. Vidíte, bez lidového soudu právní stát funguje. Můžu? Tak. Jde o to, že policejní orgán má právo zasahovat do Facebooku. A tohle toto je za mě cenzura, která je nepřípustná. Takže to je jedna věc. Ta druhá, co to bylo? Vlastně? A druhá otázka byla, co budete dělat v rámci mezinárodních zdravotních předpisů a předání našich svrchovaných pravomocí, že WHO bude rozhodovat o pandemických opatřeních u nás, o nás, bez nás? Tak já obecně, za prvé, tohle je spíše gesce ministerstva zdravotnictví. Obecně neznám, nebo konkrétně neznám, chci říct, ta konkrétní ustanovení, která tady jsou, obecně vám ale něco řeknu. No, to, že ty věci byly i celosvětově evropsky málo koordinované, co se týkaly pandemických opatření, tak stálo mnoho lidí životy. Takže já si myslím, že lepší koordinace i v rámci mezinárodních struktur, i v rámci WHO, i v rámci Evropské unie je obrovitánským poučením pro příští pandemii. Ale ta finální rozhodnutí určitě máme dělat my, naše vláda, to je samozřejmé. A já jsem určitě proto, aby Evropa byla tím, že spolupracujeme, to, že sdílíme know-how, to, že umíme sami sebe inspirovat, ale samozřejmě stále jsme svrchovaným státem. Takže nebudete dělat proto nic a necháte odebrat naše svrchované pravomoci. Předáte je na WHO. Nebudete bránit tuto zem, jednoduše řečeno. Ne, v rámci svrchovanosti. To je vaše zjednodušení celé té věci, protože zaprvé, pokud... Četl jste tu ty dodatky z roku 2022, četl jste je? Protože pokud jste je nečetl, tak nevíte, co tam je napsané. Já to mám nastudované celé, kompletně celé. Já si je určitě přečtu, pouze já říkám, že to, že WHO spíš byla slabší organizací a byla slabší, než by měla být v
těch covidových dobách. Byla, ano, byla určitě. Byla určitě slabší, než měla být. A to, že mezinárodní společenství spolupracovalo naopak málo a koordinace a nepřipravenost na pandemii těchto rozměrů i v tom globálním světě byla obrovská, tak si myslím, že poučení z toho určitě na místě je. Ale tady přiznávám a řekl jsem to na začátku, ta konkrétní ustanovení jsem nečet a určitě si je rád přečtu. Děkuju za odpověď, jsem rád, že to je lepší a v Karvine. Za mě já to svrchovanost zbranit budu oproti vám. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den, pane Rakušané. Ještě předtím, než vám položím otázku, chtěl bych místnímu publiku připomenout, že takový Hitler říkal, že mu taky stačí Sudety a pár let na to začal bombardovat Londýn. Tak aby Praha nebo Ostrava nebyla na řadě. Výborně. Tak a teďka k otázce. I když to asi není váš rezort, chtěl bych se zeptat na problematiku zdražování cigaret, protože i přesto, že jsem s kouřením přestal, tak dokážu s ostatníma lidma soucítit a zároveň moji rodiče jsou trafikanti a problematiku lidí, kteří nakupují v Polsku, je pro ně docela silná. A zároveň, jasně, když lidé nakupují v Polsku, tak na tom nebohatne ani náš stát. Jo. Moje otázka teda zní, plánujete přestat zdražovat cigarety anebo snížit cenu? To je docela dobrá otázka. Vidím, tak trefil jste i to, že tohle není úplně jako moje gesce, ale obecně, a to říkám jako přiznaný hříšník, který z klasických tabákových cigaret přešel na ty elektronické, tak ale... Pokud se vždycky hledají nějaké potenciální možnosti zdanění, tak je to vždycky nejvíce daň z toho, co je nějaký nadstandard. Takže pokud bych se měl rozhodnout, já jako politik i sám jako ten hříšník a určitě ne jako abstinent, támhle piju pivo, takže v těch chvílích se rozhodovat, jestli zdražovat anebo zvyšovat zdanění nějakých opravdu základních, objektivně základních potřeb, které potřebuje úplně každý, nezávisle na tom, jestli někdy udělal blbé rozhodnutí, začal kouřit a stal se na něčem závislým, tak vždycky spíš budu chránit ty základní produkty, budu spíš chránit produkty, nevím, pro maminky, které kupují pleny a podobně, než abych bránil daňově ty věci, kterým se občas říká daň z hříchu. To znamená daň z toho, co je přeci jenom nějakým nadstandardem. Takže to, že se nebude zvyšovat už cena cigaret v nějakém dlouhodobém horizontu, to určitě slibovat nemůžu. Jo. A mám pocit, že to drobně bylo nezávisle na tom, kdo vládne. Já, co si vzpomenu, tak když jsem byl na výšce, tak to bylo v 90. letech. Kolik stály, to mě tady pamětníci řeknou, my jsme kouřili startky a ty stály něco 20, okolo, bylo, myslím, ještě nějaký... okolo dvacky. No. Ty pláho. Ale fakt jako tady nemůžu říct, že tohle by byla lež a populistická lež. Já vám tady neřeknu, že se určitě nezdraží cigarety. Fakt to neumím říct, jako určitě nejsem nějakým propagátorem toho, aby... Bych chtěl zmínit, že fakt i ten stát na tom vydělává, takže ztratní jsme na tom vlastně všichni. Jak zákazník, tak prodavač, tak i ten stát. Tak ten stát má vždycky představu, že když něco zvýší, tak mu to přinese víc a máte pravdu, že tohle vždycky... Ale není pravda. A máte pravdu, že tohle vždycky nefunguje. To je takový trošku přístup doleva. No. A ten ne vždycky úplně funguje. V tom vám zapravdu dávám. Ale konkrétně, abych teďka říkal, o kolik a to ne. Zatím teď žádný plán takovej jsem nezaregistroval. Dobrá otázka. Tak. Ne, to byla fakt dobrá otázka. Tamhle a vidím. Neironicky. Dobrý den, já se jmenuji Prokop Pithart, jsem filmař a jako občan, který mu záleží na ochraně přírody, dlouhodobě sleduju kauzy environmentální kriminality. Máme teď předjaří, což je v přírodě období, kdy dochází k zvýšenému počtu trávení zvířat. Zrovna před 2 týdny proběhla v médiích další kauza otráveného orla mořského. Těch orlů za posledních 5 let to bylo 40. Takže já, když venčím psa, tak se vlastně trochu bojím, aby můj pes třeba nenašel jednoho dne nějakou otrávenou návnadu. A ten karbofuran, který je zakázaný, tak si může prakticky kdokoliv objednat a přijde mu třeba poštou až domů.
U nás v naší policii máme několik profesionálů, kteří se vlastně snaží tuhle tu trestnou činnost řešit, dávají do toho maximum, ale za ostatními zeměmi kolem nás velmi zaostáváme v této oblasti. Například na Slovensku, kde je environmentální policie, tam pracuje přes 200 lidí. U nás nemáme ani celostátní specializovaný útvar. Přitom v koncepci, v koncepci boje proti organizovanému zločinu z roku 2018 se psalo, že zrovna kriminální činnost proti ochraně přírody je velký problém a máme tady spoustu nedořešených případů. Takže já se vás chci zeptat, pane ministře, co konkrétně hodláte udělat do konce vašeho volebního období pro to, aby se vyřešilo víc případů, aby mezi lidmi bylo méně karbofuronu, aby se méně trávilo, protože mi přijde zbytečný čekat na to, až se venku jednoho dne třeba otráví nějaký dítě. Děkuji. Děkuju za zajímavou otázku. Já vždycky už potom... Po těch osmi debatách, a klidně se posete, já po těch osmi debatách už vždycky hledám tematicky úplně nové otázky a tohle musím říct, že je úplně originální při poslední debatě. Za prvé, v té dlouhodobé koncepci rozvoje policie, policie 2030, tam krom jiného ten akcent na environmentální trestné činy, kriminalitu s tím související je. Je to jeden z těch modernizačních trendů, které se týkají jak životního prostředí, které se týkají například kyberkriminality, která je taky výrazně na vzestupu, a třeba i domácího násilí a podobně, kde prostě jsou věci, kde máme třeba metodicky co dohánět oproti západu. Já osobně si nemyslím, že pomůže pracoviště s celostátní působností a vždycky si ani nemyslím, že takový útvar je nutně zárukou kvality. My máme 14 relativně silných krajských ředitelství policie po celé České republice a pokud se dá nějaký apel, pokud budou tabulková místa, bude dostatek policistů, tak já si dokonce myslím, že je lepší, když každý ten kraj reálně má specialisty na nejrůznější oblasti. Teď třeba v kyberkriminalitě se nám to jednoznačně potvrdilo, že mít specialisty rozmístěny po celé té republice, než mít jeden celostátní útvar, je vlastně cestou lepší. Takže posilování spíš takto orientovaných vyšetřovatelů na těch jednotlivých krajských ředitelstvích, to je to, co je v souladu i s tou strategií policie 2030, kterou s panem policejním prezidentem připravili jsme nějakým způsobem definujeme. A co je potřeba si taky možná trochu uvědomit, je ten celkový rozměr. My obecně potřebujeme nábor k policii. Obecně překonat i tu vládní debatu, která tvrdí, že v České republice, mnohokrát slyším, je příliš mnoho policistů, protože to srovnají jednoduchým výpočtem s cizinou a zjistí, že máme více policistů na hlavu než v Dánsku, více policistů než v Německu, až na to, že už potom nikdo neudělá krok B. Nikdo už nerozklíčuje agendy. A nikdo už nezjistí, že třeba agendy cizinecké policie, agendy zbraňové legislativy v Dánsku jsou řešeny civilními speciální úředníky, a ne policií. U nás je ten zákon nastaven jinak. Reálně to není tak, že by Česká republika měla příliš policistů. V loňském roce se nám dařila rekordně náborovost a samozřejmě pokud naplníme ty základní činnosti, tak to potom umožňuje i specializace. Ale dávám vám zapravdu, jeden ze tří věcí, které se musí posílit, to znamená nějaké etické otázky domácího násilí, posílení prevence, environmentální záležitosti, kyberkriminalita, to jsou tři trendy, které posilovány budou. Kolik se toho stihne, nestihne do konce volebního období, vám slíbit nemůžu, ale ta dlouhodobá vize policie 2030 s tím počítá. Ok, dobrá odpověď. Tak. Dobrý den. Mávají, kde, koho mám. Jo. Já bych se chtěl zeptat ohledně českého školství. Výborně. A konkrétně všichni se shodneme na tom, že potřebuje reformu. Jako zaostáváme tady stát asi jako oproti našim západním sousedům velice. A chci se zeptat hlavně ohledně dějepisu, protože každý máme asi zkušenost, kdo vyšel základní školu, že v devíce prostě nevyšel čas na vlastně naše komunistické léta, které jsme tady zažili. To musí být můj divák. A pak spousta lidí dělá z toho útlé závěry, neví vlastně, co se stalo. Ano. Tak jestli plánujete nějakou reformu těchto osnov?
Výborně. Každopádně ano, teď vznikají nové rámcové vzdělávací plány, jak pro základní, tak pro střední školy, které i akcent na ty moderní dějiny jako takové dávají, dávají ho větší. Ale já teďka chvilku nechci odpovídat takhle obecně, protože vždycky jsou nějaké plány, vždycky jsou nějaké vize, vždycky je někde něco stanoveno a potom je tady realita té jednotlivé školy. Já sám jsem dějepis učil, učil jsem ho na gymnáziu a přesně vím, jak mě deptalo to, že v těch osnovách jsem měl, nevím, 3/4 roku na pravěk. No. A učili jsme se paleolit a všechny homo, který jsou, a mezolit, a vlastně já jsem potom měl ten pocit, že pokud ty maturanti budou vědět, co byla neolitická revoluce, že byla zásadní, protože se přešlo k úplně jinému způsobu přemýšlení o životě ze strany lidí, že to vlastně jako skoro stačí. A potom jsme ve druhém poletí ve čtvrťáku se dostávali k těm moderním dějinám, kdy ti, kdo už z dějepisu nematuroval, se na to vůbec nesoustředili, poslouchali to jedním uchem a bylo jim jedno, jakou známku nakonec dostanou a podobně. Je to úplně špatně. Ten dějepis se totiž musí učit průřezově, musí se učit projektově, musí se učit tak, že ten člověk, který nastoupí třeba na střední školu, tak metoda výročí, důležitých výročí. Budeme mít výročí 17. listopadu, dává se nějaký kontext celé té věci, která byla. Budeme mít výročí pádu berlínské zdi, sjednocení Německa a podobně, dává se zase ten kontext a ty moderní dějiny nenasávat jenom v nějakém bloku, který dostanete, ale nasávat je během celého toho studia a tomu by ty plány měly být přizpůsobeny. Já jsem spíš měl na mysli něco ve stylu německého modelu, kdy vlastně oni věnují většinu času právě novodobým dějinám a řeší to spíše z pohledu toho, jak vlastně společnost, jakožto Němci tehda, byli zmanipulováni vlastně nebo vlastně přesvědčeni populisticky k tomu, aby vlastně volili toho Hitlera, jako co si budem. Oni ho zvolili. V Rakousku taky, jo? My jsme si tu zvolili komunisty, 40% udělali převrat, jasně, ale musíme tady počítat s tím, že my se musíme poučit z těch dějin a tím pádem bychom měli jako hlavně na ty, na které máme nejvíce dat, prostě z nich čerpat, podle mě. Ano. Já absolutně s váma souhlasím a hlavně si, ale myslím, a to je to, co se možná neúplně důrazně řekl, to je ta mezioborovost. To znamená spojovat to, ať už s něčím, co máme v geografii, ať už s něčím, co máme ve společenských vědách a na tom a v těch souvislostech učit i dějepis, učit i historii. My ho nemůžeme učit odděleně bez těch celospolečenských souvislostí. My ho nemůžeme učit jako řetízek letopočtů, ke kterým se rychle nadrnčíme 5 vět, ale nechápeme už tu souvislost s těmi společenskými jevy, které tady jsou. Proto já říkám bloková výuka a ano, souhlasím s tím, která rozhodně nemůže být v posledním ročníku a musí být v podstatě průběžná po celé 4, 8, 7 let studia, třeba na té střední škole jako takové, ale i na té základní, o které mluvíte, to prostě nesmí být v devíce poprvé, aby někdo prošel základní školou a poprvé v 9. třídě se dozvěděl něco o svých moderních dějinách, tak potom se nemůžeme divit tomu, že anketa mezi mladými lidmi na ulici, a to si o dějinách můžeme každý tady v sále myslet cokoliv, můžeme interpretovat po svém, ale každý z nás se potom trochu stydí, když slyšíme, že neumí říct lidé na střední škole od kdy do kdy trvala druhá světová válka, neumějí říct, co se stalo v roce 45, 48, 68 nebo 89. Takže tady vám dávám úplně za pravdu a musíme bohužel, a poslední věc, kterou řeknu, na to hlavně připravovat učitele. My na to musíme připravovat učitele. Ten učitelský konzervatismus, že dějepis se musí jet chronologicky a musí se začít velkým třeskem nebo stvořením, jak to chcete, a dojet postupně do současnosti, je prostě iluze. Nemusí se to tak dělat a dá se ten dějepis učit líp. Ale ty nové rámcové vzdělávací programy na tu blokovost, širší souvislosti a propojení společenskovědních disciplín, tak na to myslí a je to absolutně zásadní, jenom to přichází strašně pozdě. Mělo to být před 20-25 lety připraveno. Výborná odpověď. Tady, já vím, tady... A potom... Dobrý večer, dámy a pánové, pane ministře. Já jsem tady z toho důvodu, abych se bavil nějakým způsobem o tom, proč jsou vaše preference, tím myslím vládní tam, kde jsou. A nebude to debata o Ukrajině ani o uprchlících.
Jak ve vašem stranickém programu, tak ve vládním programu je spousta věcí, které si myslím za ty poslední dva roky se stihnout dala. Já budu citovat jenom dvě záležitosti. Ta jedna, snížíme administrativní zátěž ve školách. No, já ve školství nepůsobím, můj nejbližší kamarád je zástupce ředitele na základní škole. Nevím, kolik lidí tady je ze školství a kolik lidí s tím bude souhlasit, že se vám za dva roky podařilo snížit administrativní zátěž ve školství. O tom, jakou prioritou je školství vůbec, bych řekl, že jednoznačně dokazuje ta kdyby to nebylo smutné, trapná záležitost, kdy nejste schopni sehnat necelou miliardu korun na pedagogické pracovníky, zatímco tady v Havířově, gratuluji všem Havířovákům, se přestavuje nádraží za 3,5 miliardy. Pane ministře, ta stavba je předražena o miliardu. Před týdnem jsem zjistil, že existuje nějaký dotační program, nevím kterého ministerstva, který je určen pro elektromobilitu soukromých podnikatelů. Miliarda a půl. Takže tento stát nemá miliardu na to, aby zaplatil kuchařky a uklízečky na školách, ale má 1,5 miliardy na to, aby sponzoroval podnikatele věci, která není nutná. Ta elektromobilita je dobrá věc, můžeme se shodnout, jak moc, jak málo, ale prostě není to nic zbytného. Fungující školy za jakýchkoliv okolností podle mě jsou důležitější než elektroauta ve firmách. To jsou prachy z EU, to není z našeho rozpočtu. Druhá věc je to, co jste tam měli nějakým způsobem všichni a co ve vašem případě, teda myslím v případě Stanu, opět cituji, do vedoucích pozic vybereme poctivé, kompetentní a důvěryhodné osobnosti. Jak to víš? Zjednodušeně řečeno, všichni jste to měli pod nějakou rouškou deagrofertizace nebo debabišizace této společnosti, která tady prostě nějakým způsobem jednoznačně se za 4+4 roky vlády o působení Andreje Babiše a jeho hnutí v české politice projevila. Pane ministře, předpokládám, že tohle to znáte. Nevidíte samozřejmě. Policejní zákrok proti 15-letému chlapci na Babišově mítinku podle GIBS v pořádku. Je to ta známá kauza policistů v civilu, kteří prostě na soukromém mítinku Andreje Babiše, který podotýkám neměl žádnou funkci, byl naprosto obyčejným poslancem, jako zde přítomná paní poslankyně. Tak na jeho soukromém mítinku nějakým způsobem fungovali policisté v civilu a nějakým způsobem tam působili násilím nebo prostředky proti autistickému chlapci, který se tam nějakým způsobem projevil. Celou tu záležitost vyšetřoval GIBS a proč o tom mluvím, má to dvě roviny. Za prvé, pane ministře, tohleto opravdu není fotka z Běloruska, tohleto není fotka z Ruska, tohleto je fotka z České republiky ze srpna roku 2022, kdy vy osobně jste ministrem vnitra. Ti policisté, ať ty zákony jsou, ať jsou nařízení brána jakkoliv, na tom mítinku neměli co dělat. To, že tam byli, už fyzicky, že tam byli, měli okamžitě letět po tom, co se to zjistilo. Měli letět všichni ti, kteří je tam poslali, protože nepředpokládám, že to byla záležitost těch tří pánů, že je osobně by nějakým způsobem lidé z okolí Andreje Babiše namluvili, tohoto muselo být nějaké vedení, tohoto musel být nějaký požadavek. Nic z toho se nestalo. Ale to je pouze jedna záležitost. Ta druhá je to šetření toho samotného GIBSu a osoba pana Dragouna, tehdejšího ředitele Generální inspekce bezpečnostních sborů. To, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, bylo samozřejmě i novináři bráno jako naprosto očekávaná věc vzhledem k tomu, kdo pan Dragoun je, jakým způsobem byl do té funkce instalován a jakým způsobem probíhala ta deagrofertizace nebo debabišizace vaší vlády? Nijak. Pokud vím, tak jediný člověk, vysoce postavený nebo vůbec nějak postavený člověk, který byl odejít, tak to byl policejní prezident, který rezignoval ještě předtím, než jste se vůbec ujali vlády po nějakém tom rozhovoru s váma osobně. Žádný jiný úředník odejít nebyl. Pan Dragoun byl do té funkce, vy to víte samozřejmě moc dobře, pane ministře, instalován Andrejem Babišem, protože šéfa GIBS jmenuje předseda vlády, při takzvaných Babišových policejních čistkách v roce 2018. To nejsou má slova, to jsou slova novinářů, těch článků z té doby i z pozdější je opravdu dost. Nejenom, že vy jste se tohoto člověka nezbavil, nebo nezbavili jako vláda, já to neberu jenom čistě vás jako ministra vnitra, ale prostě vlády,
vlády jako takové. Vy jste ho dokonce nechali působit. Vy jste ho dokonce nechali působit v principu ve prospěch Andreje Babiše. Protože prostě to, co se na tom meetingu dělo, jakým způsobem tam ti policisté zasahovali a jakým způsobem to bylo zameteno pod koberec, že se nic nestalo, tak to jednoznačně prostě bylo ve prospěch Andreje Babiše. A aby toho nebylo málo, tak tomuto pánovi 31. srpna loňského roku vypršel 5letý mandát. Člověk by řekl, že děkujeme, stačilo, ne. Vážení zdejší spolubesedníci, pokud nevíte, tak pan Radim Dragoun byl do 3 týdnů, jestli se nemám, bylo to 21. září, jmenován ministrem Blažkem do funkce vrchního státního zástupce v Olomouci. To znamená, vy jste tady sám se nějakým způsobem vymezil proti tomu, jakým způsobem Andrej Babiš tuto zemi vedl, ale vy sami jste měli jednoznačnou možnost se těchto lidí zbavit. Stačí se podívat do Polska. Tam potom, co se děje po situaci, kdy prostě Kaczyński byl konečně odejít, Tusk se ujal vlády, tam první člověk, vysoce postavený člověk z PiSu, letěl na prvním zasedání vlády. Tam letěly desítky, dneska už to jsou stovky lidí od prostě vedoucích největších institucí, které v tom Polsku jsou, ať to jsou firmy, ať to jsou ministerstva, jejich úředníci a tak dále. A vy místo toho, tohoto člověka, který mimochodem, pane ministře, má 3letý rychlokurs plzeňských práv, to je jedna z těch plzeňských rychlokvašek, tak tenhle ten člověk je nejmocnějším státním zástupcem na Moravě. Díky vám. A vy si opravdu myslíte, že tohle to je v pořádku, že tohle to je to, co po vás vaši voliči chtěli? Ještě rychleji, já to ukončím. To, že to není můj názor, tak vezmu z titulku. Pokud bude Babišův Dragoun jmenován vrchním žalobcem, vláda znovu zklame své voliče. Martin Fendrich 4. září loňského roku, asi každý víte, kdo je pan Martin Fendrich aktuálně. V rychlosti budu citovat. Pokud pan Blažek Dragouna jmenuje, bude to další chyba, další selhání vlády Petra Fialy, selhání ministra jeho vlastní politické strany. Novou vládu lidé chtěli proto, aby se zbavili Babiše, jeho praktik, jeho lidí uchycených vysoko ve státní správě. Dragoun je ukázka toho, jak to funguje a vypadá skutečně. Na takže celý argument je o tom, Babiš, že se vyházeli po Babišově lidi. Ano, kde zmiňoval něco jako, že uklidíme zemi po Fialovi. A já jsem na to téma napsal na internetu prostě krátkou noticku, kde říkám, tak to s tím uklidíme zemi po Fialovi, bude Babišovi umožněno pouze díky tomu, že tato vláda neuklízela po něm, přestože to jasně před volbami slibovalo všech nyní 5 vládnoucích stran. Deakrovertizace podle Fialy vypadá tak, že ani po více než 2 letech nebyl propuštěn jediný státní úředník, kterého do funkce Babiš instaloval. A právě proto žádnou ze současných vládních stran již nikdy volit nebudu a mnoho lidí z mého okolí rovněž ne. Argument, že tím pomůžeme Babišovi k návratu, už nás nezajímá, když nejvíce pro jeho návrat dělají samotní koaliční ministři, poslanci a senátoři. Já bych byl spravedlivý na všechny. Jako... Já už fakt zapomínám celkově koncept toho dotazu. Pamatuju si, začínal školstvím a už zase člověk, budu obviněn z toho, že odpovídám jenom výběrově, protože si potom všechno nejsem schopen zapamatovat. Tak jednu obecnou poznámku a začnu celým tím gipsem. Dobrou otázku, ale říkejme ty informace, prosím přesně. Gibbs není pod ministrem vnitra. Jo, dobře, já jenom upozorňuji na to, že generální inspekce bezpečnostních sborů je přímo pod premiérem, nikoli pod ministrem vnitra. Já nemám žádnou personální pravomoc ke Gibbsu jako takovému. Je to přímo záležitost, kterou odsouhlasuje potom vláda v případě nového ředitele. Za další, pokud jste sledoval nějaké novinové titulky a rešerži máte dobrou, kdo opustil zasedání, když byl odvolán předchozí ředitel Gibbsu bezpečnostního výboru a odmítal o tom hlasovat, byla Jana Černochová a já, když jsme ještě byli v opozici. Takže já si moc dobře pamatuju, v jaké atmosféře se jednalo o novém šéfovi Gibbsu jako takovém. A my jsme tehdy na to určitě upozorňovali. Za další ale jednu věc. Prosím, neříkejme ale ty věci, že je to tak jednoznačné. Támhle ti pánové, kteří mě předtím oslovovali s nějakými dotazy a evidentně se mnou nesouhlasí z jiného spektra, tak by určitě dodali, jako to na mnohých debatách byly, vy jste vyhodil policejního prezidenta, slyším to furt, aniž byste ještě byl ministrem. Já jsem, ano, ano, a já jsem to učinil. A udělal jsem to? A já vám budu říkat další. Můžu vám říkat další?
Ne, já bych vám to rád dokončil, tu odpověď. A já jsem vám jenom chtěl říct, že další, kdo skončil, byl šéf rozvědky, další, kdo v mém rezortu skončil, byl šéf České pošty, další, kdo v mém rezortu skončil, je pět... Ano, je. Děkuji. Nechci. Tak děkuju, ale tak já jsem vám chtěl říct, že nemáte správnou rešerži a chtěl jsem vám říct jenom v rezortu vnitra, kolik skončilo lidí na význačných funkcích a že není pravda, že to byl policejní prezident. Pokud šéfa rozvědky považujete za nulovou funkci, tak je to napováženou. Pokud ředitele České pošty považujete za nulovou funkci, tak je to taky napováženou. A snažil jsem se vám říct, že i třeba pan ministr Stanjura v rámci svého rezortu těch změn v těch důležitých orgánech udělal poměrně dost. Takže to není tak, že by tahle vláda, a to byl střet teďka argumentů, kdy jsem pouze vám chtěl říci, že ten počet je větší. Za další, pokud rozhodne o něčem Generální inspekce bezpečnostních sborů, tak já jako ministr můžu mít nějaký svůj názor, ale nemůžu proti tomu se v téhle chvíli ohradit nějakým způsobem, který by byl... Ještě mě to nechte dokončit. A stejně tak, pokud... A teď se musím zastat policejního systému práce. Policie u každé akce... Ať je to akce sportovní, ať je to akce politická, ať je to akce jakákoliv, tak policie sama vyhodnocuje rizikovost té akce. Pokud sem já přijedu jako ministr vnitra, nedávám žádný pokyn, ale policie sama a autenticky vyhodnocuje rizikovost té akce. Takže pokud někam přijede, a nemusí to být dokonce ani poslanec, někdo, o kom se ví, že na sebe naváže za prvé velkou část svých fanoušků a za druhé velkou část svých odpůrců, tak policie je tady proto, aby na takové akci, která má potenciál nějakých společenských konfliktů, ty věci monitorovala. A vůbec není pravda, že nedošlo k žádným kázeňským opatřením v rámci policie České republiky a postupu té akce jako takové. Něco si hodnotil GIBS a vyhodnotil samotný ten zákrok, něco si vyhodnocovala policie. Já se pouze zastávám té policejní odborné práce, která zcela správně vyvodí, že když někam přijede Rakušan, když někam přijede Babiš, tak ta akce má potenciál na sebe natáhnout jak příznivce, tak odpůrce. A policie nechce, aby ta akce byla konfliktní, stejně jako to nechce v případě toho, že hraje Baník se Spartou. A to je ta policejní práce vyhodnocovat potenciální nebezpečnost jednotlivé akce. Takže já se jenom systémově zastávám ne toho zákroku, který jsem komentoval v první minutě to, co si o něm myslím. Já se zastávám toho, že tam byli policisté, a to ať uniformovaní nebo neuniformovaní, protože to je odborná policejní práce, do které já jako ministr mluvit nebudu a policisté posuzují nebezpečnost té akce jako takové. A ještě mě dovolte první otázku, odpověď na tu první otázku. Tady s váma absolutně souhlasím. Já si myslím, že debata o penězích do školství a žebrání o ně je nedůstojná. A takhle svoji politickou práci vedu a jsem rád, že panu ministrovi Bekovi z mého pohledu po nedůstojně dlouhé debatě se povedlo ten rozpočet do školství finálně navýšit. Ale ano, a já vám dávám za pravdu, tohle nepovažuji za správné. Já školství a vzdělávání považuji za automatickou prioritu, stejně jako obranu a vnitřní bezpečnost. A myslím si, že to je jedna z těch věcí, na které musíme ještě ten rok a půl zapracovat, abychom přesvědčili zklamané. Takže já vám dávám mnohem za pravdu. Trochu mě mrzí, a to teď musím upřímně říct, že vy jako člověk, který mě sem přišel inteligentně argumentovat, nejste ochoten si poslechnout odpověď a argumenty. Mrzí mě to. Souhlasím. Když už máš 15 minut otázku, tak si poslechni odpověď. Jako, sorry. Dobrý den, pane Rakušane, jmenuji se Jakub Veselý a jsem student. Na úvod bych vám chtěl říct, že děkuju za tady ty debaty, přijde mi, že to dává smysl a jsem rád, že v tom budete pokračovat. Děkuju. Já jsem vlastně sledoval úplně všechny ty debaty a napadlo mě pár takových myšlenek a zajímalo by mě, co si o tom myslíte. Týká se to zejména důchodů a výdajů státu.
přijde mi, že se v poslední době často o těch výdajích mluví, nemluví se tolik o těch příjmech. Vlastně co se týče těch důchodů, ano, tak tam vlastně se navrhují ty opatření, že se zvýší ten odchod věku do důchodu, že se pomalu budou snižovat ty důchody. Tak mě napadlo, vůbec jsem slyšel třeba debatu o tom, že by se zvýšilo třeba sociální pojištění, zvýšila ta sazba, že by to vlastně mohlo taky přinést nějaké příjmy do toho státního rozpočtu. Vlastně, okay, když jsem se díval na ten státní rozpočet, tak tam jsem vlastně viděl, že je tam vlastně velký nepoměr mezi těmi důchody a třeba těmi příjmy ze sociálního pojištění. A vlastně ještě jeden takový návrh, asi, nevím, nebudete asi souhlasit, ale mě třeba napadlo stát, že by třeba mohl taky nakupovat Bitcoin. Vím, že Salvador... Teďko ne, ale už. Salvador je známý příklad. Teď už ne. Ale není to jenom Salvador. Například USA vlastní Bitcoiny a dneska jsem se díval, dokonce i Ukrajina vlastní Bitcoiny. Tak co si o tomhle budete myslet? Jak teď už a ne? No masově vlastně ne, jako věc, Salvador. Takhle. Když se podíváte na tu demografickou křivku, tak je to strašně neudržitelné, ty důchody, ten důchodový systém pro nás mladé. Já už ani nepočítám, že se nějakého důchodu dožiju. Tak vlastně ještě další možnost mě napadá, co třeba ty důchody udělat jako dobrovolné, že ti lidé si sami třeba řeknou, ne, nebudu spoléhat na ten stát a budu si na to šetřit sám. Tak. Ale já teďka řeknu svoje laické věty, no, a tady jsou specialisté na důchody mnohem větší než já, takže prosím tady o zacpané uši. No, mně se všechny revoluční věci líbí a občas tak bývám označován za bláznivého progresivistu a tohle někdo někde teď bude citovat. Děkuji, vůbec tomu nerozumím a nevím, co by znamenalo, aby stát vlastně bitcoiny, takže já nebudu říkat jo, ne, ale určitě přijde vaše generace do politiky, která se bude dívat i na finanční portfolio státu úplně jinýma očima, než se dívá naše odcházející a stárnoucí generace. Piráti, a je 240, dobře, že taková je obecně, co se důchodu týče. Situace, když 40 haléřů z každé vybrané koruny ve státním, ano, rozpočtu jde na důchody, za 10-12 let by to bylo 60 halířů a do toho je spousta mandatorních výdajů a potom najednou zjistíme, že jako ta část toho rozpočtu, kterou se politicky perem, kterou chceme využít jinak, než musíme, je najednou menší a menší a menší, čím se vlastně trošku vyprázdňuje nejenom rozpočet, ale i obsah té politiky jako takové. Potom budeme všichni na mandatorech. Takže ta reforma toho důchodového systému, to, co my jsme navrhli, někdo říká změna parametrů, je prvním důležitým krokem. Aby vůbec moje generace, to znamená těch Husákových dětí, nějaké důchody měla. Takže to, co teď děláme, je odvaha po 20 letech přešlapování udělat něco. Ale je to prostě krok A, kde musí přicházet kroky B a C i v těch dalších volebních obdobích. Čeho já se ale děsím, pokud já fakt slyším, že ti, co nás chtějí vystřídat po volbách, říkají všechno, co vy jste udělali v důchodových záležitostech, zrušíme, všechno vrátíme a všechno bude tak, jak bylo dřív a není vlastně potřeba nic dělat. Tak je to buď čistý populismus, anebo prostě absolutní nekompetence. Takže všechny ty nápady, které říkáte, určitě nějaký smysl mají. Já tady poprosím teď poslední otázku, která bude, a potom budeme muset skončit streamovanou část, nikam neodjíždět. Ne, Vítku, ne, prosím. Dobrý den. Ta moje otázka snad bude teda kratší. V dnešní době se hodně v Americe mluví o tom, že by se mohl zavést zákon, který by donutil prodej TikToku nějaké americké firmě. Ano, protože jsou docela hodně důkazů o tom, že sbírá informace svých uživatelů a tak, to asi znáte. No a já jsem se chtěl zeptat, jestli třeba by nebylo na místě zavést nějaké takové opatření i třeba v České republice, nebo nějaké podobné, nebo třeba co si o tom myslíte? Hele, ta debata určitě bude velká o TikToku obecně, protože teďka vidíme, a dneska už to tady někdo zmiňoval, jakým způsobem ho opozice využívá. My jsme takový jako váhaví, ale třeba platí interní bezpečnostní opatření na ministerstvu vnitra. Na ministerstvu vnitra jako takovém tu síť nesmí nikdo používat.
To znamená, nepoužíváme ji na žádné služební technice, nepoužívají se na mobilních telefonech a podobně, protože jsme prostě silový rezort, kde platí nějaká opatření jako taková. Určitě budeme sledovat ty trendy, jakým způsobem bude prokázáno nebezpečí téhle sítě, co všechno znamená za rizika jako podobná. Nicméně zcela upřímně, nějaký zákon na to, abychom něco zakazovali, byť nám to mnozí lidé z dezinfoscény často říkají, tady nikdo nechystá, nic takového v České republice není. Nicméně základní edukace o bezpečném pohybu a základní edukace o tom, kým je tahle síť vlastněná a že to může mít nějaké riziko a že občas dáváme zcela zadarmo obrovské množství informací o nás někam, kde ty informace úplně mít nechceme, to je pravda. Ale pokud se mě ptáte, upřímná odpověď, žádný zákon teď takový se v České republice nechystá. Tak, já teďka musíme udělat jenom takový krátký switch, když já bych chtěl jenom zaprvé trošku jako shrnout tady před váma ty debaty. Já to udělám hrozně rychle. Zaprvé za to děkuju i těm, co na mě občas něco vykřiknete, i těm, kteří jste nesouhlasili. Já děkuju za to, že jste chodili. A to ve všech městech, kde ta atmosféra byla rozdílná. A chtěl bych vám tady v Havířově moc poděkovat, protože ta atmosféra dneska byla taková, že ty otázky byly dlouhé. Možná i odpovědi byly dlouhé, ale ono je to pokaždé trochu jiné. A ta atmosféra jako taková byla velmi kultivovaná. Takže já děkuju všem, kteří sem přišli a umožnili tu debatu proběhnout v tomhle tónu. Je to skvělá vizitka pro vás, pro všechny, ať už máte jakýkoliv názor. Druhá věc pro mě je zásadní, že nasávám informace z regionu, které se snažím využívat, a to většinou v těch soukromých otázkách, protože ty soukromé otázky často bývají právě o těch regionálních tématech. Za druhé, nasávám to, jaká je atmosféra v té společnosti, s tím člověk jako politik vnitřně musí umět pracovat. No a úplně za třetí, a to považuji za to nejdůležitější pro mě, to přineslo přesvědčení, že ty debaty jsou nenahraditelné. A že ta debata musí být kontinuální. Že ano. Ta debata nesmí přestat. Souhlasím. Nesmí skončit jednou sérií. Nesmíme dát zapravdu nikomu, že je to jenom marketing, ano. A že tady budeme zase ve svých kancelářích a už nikam za lidmi nepojedeme. Já sám za sebe jsem řekl, je to konec té první série, ale i ty debaty bez cenzury, bez toho, abych já teď byl v té první linii, potřebuju pár pondělků třeba strávit zase svými dětmi, tak si chvilinku v pondělí večer odpočinu, ale já pomyslný kolík dneska tady před vámi předávám. Předávám ho, aby ty debaty pokračovaly, aby měly obsah a aby měly ten obsah, že v těch debatách lze uplatňovat názory, které pomůžou porazit populisty, které pomůžou porazit lidi jednoduchých řešení, které pomohou porazit extremisty a které budou výživnou debatou s těmi, kteří se označují za euroskeptiky a třeba některé z nich přesvědčí, že tenhle projekt smysl má. Já si dneska dovolím to pomyslné žezlo předat dvěma lidem. Poprosil bych, aby vedle mě přišla Danuše Nerudová a Honza Farský. A tenhle mikrofon, já vůbec nevím, ne, ten nebude mluvit, ten symbolický mikrofon, na kterém je bez cenzury, teď po mé sérii, za kterou vám děkuju, předávám dámě a potom něco dám i pánovi, kteří to teď na chvilku před těmi evropskými volbami vezmou za mě. Budou jezdit, budou debatovat a bude to samozřejmě taky bez cenzury. Takže Danuše, tady je mikrofon a s Honzou Farským máme oba dva stejný to, že čepice nám moc nestuší a nenosíme je, ale chvilku to vydržíš. Tak, bez cenzury. Tak, já předávám mikrofon. Tak. Mluví? Mluví. Výborně. Dobrý večer. Já bych chtěla poděkovat Vítkovi za to, co dělá, protože si myslím, že to je velmi, velmi důležité, protože pokud chceme porazit populisty, extremisty a vysvětlovat euroskeptikům,
tak musíme mluvit s lidma. A musíme mluvit s lidma, kteří to myslí s Českou republikou dobře. A musíme je přesvědčit mimo jiné, aby přišli k eurovolbám. Ano. Aby přišli k eurovolbám a v těch volbách nevolili jenom ty, platí to co i pro jdou Slováky. Bořit, bojkotovat a bojovat, ale aby volili ty, co jdou tvořit, ty, co jdou diskutovat a pro Českou republiku také něco vybojovat. A já se těším na to, že v té pokračující sérii se budeme po České republice potkávat s lidmi, tentokrát debatující o Evropské unii. A to nejen s těmi, kteří Evropské unii fandí, ale zvláště s těmi, kteří třeba z nějakých důvodů nefandí. Yes. A to hlavní. Samozřejmě bez cenzury. To a těšíme se na vás 9. dubna v Brně. No a protože a to úplně jako domluvené není, jo, ale tady bylo hodně. Ne, to máš Slováci druhý kolo. A já bych chtěl vidět, že to už tady si dneska ne, Danuše s Honzou vyzkoušejí, takže 2 dotazy na ně, prosím. Tak. Dobrý. A děkuju, Vítko, prosím tě. Ano. Ty důchody, víš, to byl také dobrý. Jo, důchody. Tak, jestli dovolíš, můžu říct něco k těm důchodům? Řekni, ale to se ještě nepočítá do těch 2 dotazů. To se nepočítá, ale protože to byl skvělý dotaz na to, proč nejde státní rozpočet naplnit tím, že by se zvýšily odvody na sociální pojištění. Tak já bych tady chtěla říct, že to fakt nejde a fakt to nechtějte, protože u nás jsou nejvyšší odvody na sociální zabezpečení ve všech zemích OECD. Takže zvyšování, okay. Další zvyšování odvodů na to, abychom naplnili důchodový účet, jako fakt není cesta, protože by to velmi krutě dopadlo na vás všechny a i na ty zaměstnavatele, který tam mají taky podstatnou část, kterou ještě platí. Takže takhle to fakt nejde. Ok, děkujem. Dobrý den, mé jméno je Daniel. Příjmení asi není potřebné. Chtěl jsem se původně teda zeptat Víta Rakušana, ale zeptám se vás, co hodlá vláda udělat pro zdravotnictví v Moravskoslezském kraji? Konkrétně situace se zubaři je tak kritická, že na trhání osmiček na fakultní nemocnici v Ostravě je čekací doba 3/4 roku. Ano. Děkuji. No to je, tak děkuji za otázku, já si ji vezmu, byť nejsem členem vlády a nejsem odborník na zdravotnictví, ale v Moravskoslezském kraji 100 000 lidí nemá zubaře a v Moravskoslezském kraji je velmi těžké najít pediatry. No co s tím uděláme? Musíme začít vzdělávat více lékařů a musíme začít uznávat lékařské vzdělání těch cizinců, kteří jsou na našem území, protože my ty procedury na to, abychom uznali to vzdělání, máme šíleně dlouhé. Já musím říct, že tu máme celou řadu Ukrajinců a Ukrajinek, kteří prostě jsou lékaři a jsou zubaři a ta procedura se musí výrazně zjednodušit, protože to vzdělávání studentů nějakým způsobem trvá. Yep. A v tuto chvíli už je v běhu legislativní aktivita, to znamená, už se připravuje zákon na půdě Senátu, který by tohle měl zlepšit, protože to fakt logiku nedává. Já sám jsem ze severních Čech historicky, dneska Libereckého kraje, a problém s nedostatkem lékařů, pediatrů, praktiků tak a zubařů přijde, tam máme úplně stejný, jako ve všech Ukrajinci. Těch příhraničních regionech České republiky, takže pořádku, je potřeba v tom máknout. Jakože proč ne? Já si můžu ještě odpovědět, já konkrétně mám teda zubařku s ruským přízvukem, nevím, já mám taky zubařku ruská nebo ukrajinka, teda zubařku, a jsem ne, velice spokojen. A nerad bych porušoval pravidlo jednoho dotazu, ale nedá mi to a musím pozdravit Čeklauda na stream. Ježišmarja. A zeptat se na takový dotaz na odlehčení, který můžete možná i přeskočit. Co hodlá, já jsem si to napsal, pardon, zdržuju. Chlape, prosím. Jaké kroky plánuje vláda podniknout pro podporu výzkumu a vývoje v oblasti kočkoholek? Kňa. Ježišmarja. Jo. To má to od koho? To je skvělý dotaz, ale obávám se, že vám na něho nemůžu dát odpověď. A já to předám našemu kolegovi Adamu Trunečkovi, který je na kočkoholky zrovna docela specialistou, tak já mu to předám. Já jenom nechci odpovídat, ale pořádku. Asi to teďka No, tady, ale
Honza Ach, i Danuše bože. Tady zůstávají, pardon, Danuše i Honza, abych to říkal ve správném pořadí, nikoli co se pořadí na kandidáce týče, ale dáma má přednost, tady taky zůstávají. Seriózní ještě budeme zkuze. Určitě odpovídat dotazy, jestli na to máte zájem. Bylo by dobré, kdybyste si nás tak jako rozdělili a třeba i ty najděte, frontičky tady vznikaly na nás, na všechny tři a ekonomické jak, dotazy určitě stokrát líp odpoví Danuše. Ten stream bude končit, my tady budeme k dispozici a teď poté, co skončíme ten stream, tak ještě to, co vy tady v sále neuvidíte, ale pak se můžete podívat i na všech sociálních sítích, protože tam to právě teď už bude k dispozici, je další klip z volejbalové šatny. Já moc doufám, že tentokrát nikoho nerozčílí, protože je určen ryze směrem k tomu předání štafety, které jsme tady dneska předvedli a k tomu, že teď do popředí, do záře reflektorů v rámci debat bez cenzury přichází Danuše Nerudová, Jan Farský a já vám tady v sále jménem všech měst, které jsem navštívil, i vám v online přenosu moc děkuju za pozornost kritickou, nicméně značnou, kterou jste debatám bez cenzury věnovali. Ty běží dál, Danuše Nerudová, Jan Farský. Děkuju. Ach, ty bláho, to bylo náročný dneska. Náročný to bylo. Tak, přátelé, prosím, nikam neodcházejte. Já bych ještě chtěl... Pánové, tohle nebylo špatný. Máme to lidi nám nadávají, ale některý nám je fandějí. Má to smysl, ale já nemůžu být jediný. Kdo hraje vepředu, potřebujeme posilu. A řekl jsi mu to? Co s tím furt máte? Myslím Danuši a Honzu, jestli chceme hrát Evropskou ligu, musíme porazit euroskeptiky a populisty. Prostě politiky, kteří si to tam do Bruselu jdou jenom odsedět a být furt proti všemu. Zápas je už 7. června. Abychom porazili populisty, musíme mluvit s lidma, s těma, kteří to myslí s Českem dobře. Přesvědčit je, aby přišli k eurovolbám a vybrali si ty, kteří chtějí pro Česko pracovat a tvořit, nejenom bořit. Jdeme se dál bavit s lidma. Přijďte si s náma promluvit. Tentokrát o Evropské unii a zvláště vy, kteří ji nefandíte. Zdravím. A samozřejmě bez cenzury. Brno, Hradec, Liberec a Praha. Tak, pojďme to, přátelé, probrat. Máme toho strašně moc. Já jsem se to všechno napsal. Já bych s dovolením začal od konce. Jo. Začnu tím, že ať si říká, kdo chce, co chce, o Rakušanovi, starostech a tak dále, tak já si osobně myslím, že tohle je nejlepší aktivita, která za poslední 2 roky vypadla z naší vlády. A je mi celkem jedno, že s tím začal Vít Rakušan, je mi celkem jedno, kdo v tom bude dál pokračovat a je mi celkem jedno, že tam teďko, že teďko se z toho stala teda pro starosty vlastně politická jakoby agitka, což je logický, protože to je jejich, ale je potřeba to dělat. A já si myslím, že by tohle měla vzít aktuální vláda za svý a že by měly nějaký podobný debaty vzniknout od koalice. To znamená, že já bych třeba chtěl, aby se k tomuhle vyjádřili lidi z KDU. Chápete mě? Jo? Jako, fakt bych třeba chtěl jako vidět Jurečku, jak mluví o těch těžkých tématech právě mezi podobnýma lidma, aby to pořád jako neodstrával akorát Vít Rakušan. Protože ať si říká opět, kdo se to chce, tak ten člověk jako není expert na všechny ty témata, které tam jsou a není to všechno jenom o válka na Ukrajině, o školství, ale je tady mraky a mraky jiných složitých témat, které je potřeba taky řešit mezi lidma. Jo? A na to jsou právě jako jiní lidi. Takže za mě tohle je naprosto v pořádku. Zase a znova je smutný to, že to přichází takhle pozdě, ale to, že to vůbec přišlo, tak má nějaký lehký potenciál zachránit tuhle vládu ve příštím období. No, abychom byli upřímní, nemá. Abychom byli upřímní, tak tohle to pomůže spíš starostům. Takže v momentě, kdy nebudou chtít být starostové ve volbách v koalici, jakože se zdá, že chtít být nebudou, tak to spíš pomůže starostům. A to možná nakonec asi ultimátně je doba, to, co nás jako čeká do příštích voleb. Tak se uvidí.
Koho budeš volit do Europarlamentu? Nevím a nebudu to zatím zmiňovat. Já bych chtěl mít rozhovory se všema politikama, který jsou jako relevantní v těch volbách. Ano, i s Filipem Turkem, pokud teda bude chtít. A pak se rozhodnu podle toho. Začnu s těma rozhovorama po slovenských volbách. Plánuje se toho spoustu. Tak. Takže pojďme, jo. Co to bylo? Pojďme od těch otázek od začátku, jo. Tak. Ukrajina má 7x menší mobilizační potenciál než Rusko. Lidi nepodporují válku a zbrojení na Ukrajině. Putin je schopný bojovat s NATO. Hele, já teda nevím, kde ten člověk žije, ale ani jedno z tohohle není pravda. Za prvý, lidi podporují to zbrojení na Ukrajině, protože chápou, že to je jediný způsob, jak toho Putina porazit. Rozumím tomu, že je to i druhý argument, to je to, který tam třeba právě říkal Aleš v tom davu, a to je to, že hele, pojďme se zamyslet naprosto seriózně, Ukrajina tu válku nikdy nevyhraje, pojďme to přesunout, to vyjednávání za nějaký prostě mírový summit. A já to chápu, ale má to jeden zásadní problém a to je to, že Putin prostě pořád nechce. Takže argument je v tomhle tom dobrý, ale tam chybí to B. A ty momenty, kdy nemáš obě dvě strany, které by chtěly se domluvit na nějakým míru, ne příměří, ale míru, tak to nejde. To je celý. Takže můžeš jít, jak chceš, ale pokud to nechtějí oba dva, tak to prostě nejde. Tam není jako žádná jiná další dohoda, diskuze. Jo? Tak. Vyšetřování Vrbětic není uzavřený. Teďka mám teda otázku. Tohle to fakt není uzavřený? Však to říkal, jako, že to není uzavřený? Jo, výborně, tak to jsem neposlouchal v ten moment. Tak dobrý, takže to necháme bejt. Tak. Petr Pavel prej řekl před 10 rokama, že konflikt na Ukrajině není černobílej. Hele, já jsem to hledal, našel jsem to. Takže opět, pokud tomu někdo má zdroj, rád bych se k němu jako dostal, jo. Tak. Bartoš, děláte z lidí blbce. Jo, to byl Ivan Bartoš, který reagoval na to, že Vít Rakušan dělá na těch debatách z lidí blbce. Já budu tady teda oponovat, jo, a to pana Bartoše velice respektuju. A to tak, že jediný, kdo z těch lidí dělá blbce, jsou ty lidi. Jo? A jako sorry, pokud jsi schopný přijít na takovouto diskuzi a budeš tam 15 minut vyprávět historii toho, jak teda vznikla Ukrajina a že to všechno je lež a tak dále a budeš očekávat, že ti lidi budou poslouchat, zbláznil ses. Ale jako teďko fakt seriózně a teďko to dá opravdu útočky na ty lidi, zbláznili jste se. Nikoho to nezajímá. Nemáte žádný prostor, nemáte k tomu žádný mandát a pořád opakujete dezinformace. Jako, když už teda chcete opravdu argumentovat něčím, co není ověřený, tak aspoň tu otázku položte tak, aby z toho byla fakt otázka. Jako tohleto poučování je strašlivý prostě. Na to není prostor. Lidi v Havířově chtějí řešit otázky, které jsou pro lidi z Havířova. Ne dostávat přednášku o tom, jak vznikla Ukrajina. Zvláště tak, když to ještě není pravda, že jo. Tak, nebo jak má Putin nárok na Ukrajinu a tak dále. Tak, a pak tu mám strašně moc otázek na ten migrační pakt. Takže já teď konečně zkusím odpovědět tak, aby to bylo správně, podle ověřených informací. Tak, moje otázka na kolegu, který se přímo zabývá migračním paktem. Jsou v novém migračním paktu nějaký kvóty na migranty pro Českou republiku? Odpověď. V podstatě je to tak, že když bude nějaká země pod moc velkým náporem, tak musíme povinně pomoct, ale můžeme si vybrat jak. A jedním ze způsobů tak je přerozdělení migrantů, ale mezi variantami je třeba finanční nebo technická asistence. Takže ve zkratce ne, ledaže bychom se rozhodli pro tuhletu variantu pomoci. Takže odpověď na tohle zní, v novém migračním paktu nejsou žádný kvóty. Samozřejmě, že ty by si asi byl schopný z toho vytáhnout nějakou větu nebo nějakou stať a říct, to není pravda, protože tohle se rovná kvóty. A já mám pocit, že už teďko asi chápu, kde je ten problém, který v tom lidi mají. A to je to, že migrační pakt funguje tím způsobem, že protože ty máš krajní země Evropské unie, na které je vyvíjený nějaký tlak a kam chodí ty lidi z Líbie, ze Sýrie a z podobných nějakých análních států a utíkají tam před tou válkou, tak ty samozřejmě ty lidi
potom po domluvě s ostatníma zeměma posíláš do těch vnitřních zemí Unie, tak aby nebyl tlak akorát na ty okrajové státy. No ale tohle nejsou kvóty, tohle je o dohodě. Tam není žádná kvóta na to, že máme přímo 30 000 migrantů. To jsem tady teda Kurdiči viděl, tohle to není pravda. Já jsem viděl na tohleto nějaký rozhovor s Babišem na Echo 24 a tohle není pravda. Žádná kvóta na 30 000 migrantů není. Není to ani v migračním paktu, není to nikde. Takže jestli k tomu najdeš jako zdroj, klidně mi ho pošle, já se to jako na to rád podívám, ale fakt tomu není nikde nic. Tak, pojďme dál. Jo, pak to byla ta otázka, jak funguje ten screening, tak teďko nově funguje ten screening, screening migrantů přes otisk prstu a je to kvůli tomu, že oni strašně často se ty migranti snaží projít azylovým řízením do více států a teďko nově to funguje tak, že ty v momentě, kdy přijdeš požádat o azyl, tak oni se tě ztotožnějí přes otisk a v momentě, kdy přijdeš někam jinam, tak tě rovnou vyhodí. Moje otázka na toho člověka v Unii, který tohleto řeší, proč to nefunguje přes otisk už třeba 10 let, tak byla taková jakože, no, jak to říct, no. Není na to odpověď, jo. Některé věci, které se snaží jako fungovat, tak trvají dlouho. Má pravomoce v Čechách VHO? Nemá. To je jen doporučení. A teda teďko mezi náma. Já se nemyslím, že by VHO mělo pravomoce kdekoliv. Já teda to vnímám tak, že VHO, jako World Health, co to je, Association, Organization, tak jenom doporučuje informace, že jo. No, takže ty nemají jako žádný rozhodčí mandát v ničem. Cena cigaret a spotřební daň. Tak, shodneme se čete na tom, že je rozhodně lepší, aby cigarety stály míň v momentě, kdyby to dokázalo omezit černý trh? Je to tak, ne? Protože je to jednoduchý. V momentě, kdy cigára budou stát 2 kila a budou stát v Polsku 100, tak to akorát dopadne tak, že budou lidi jezdit pro kartony cigaret do Polska. To nebude fungovat tak, že ty lidi přestanou kouřit. Takhle to nefunguje. Jo? Ty potřebuješ postupně dostat ty lidi do nějakého mindsetu, že budou chtít přestat kouřit. A to maximálně by si musel udělat nějakou pobídku, že by si třeba těm lidem, nevím, by třeba neplatili rok daně za to, že přestanou kouřit, nebo já nevím, nějakou takovouhle jako informaci, ale já si myslím, že tohle obecně je asi úplně jako nereální, ale souhlasím s tím, že to je dost zajímavý argument i třeba okolo ceny alkoholu, že jo. Protože pokud to funguje zase tak, že lidi jezdí do Polska kupovat alkohol, tvrdý alkohol, protože tam stojí, nevím, o 30% míň, tak to má taky rozhodně jako nějaký důvod, no. Já bys to hlídal? No to je taky dobrý argument, no. Jako hlídat to, že lidi se s tou kouřit asi úplně nebude fungovat, no. Souhlasím. Jak udělat to, aby tam nejezdili vůbec? No, ty podle mě nemůžeš zakázat lidem nakupovat zahraničí. Jako to třeba ti můžu říct jako argument, jako teda mimo Unii, jo. Asi jste spousta z vás nakoupili za poslední měsíc někde třeba na Temu. No a teďko, nakupuješ na Temu, protože tam mají neuvěřitelné věci, které potřebuješ, nebo uděláš ten nákup, protože to stojí, ty vole, nula peněz prostě. No. Nebo třeba Alibaba, dobře, tak prostě vytáhneme Alibabu, která je tady přes 10 let, nebo jak dlouho, že jo. Tak to je úplně stejný. Jo, že mně prostě přijde, že ty, když máš jako globální trh, tak na globálním trhu by lidi měli, jako mohli nakupovat odevšad to, co potřebujou. A samozřejmě problém je v tom, že třeba to zboží z Číny není zatížený takovou spotřební daní nebo úplně ideálně žádnou. Vyrábějí to ty vole prostě otroci a zároveň jako emise se tam vůbec jako neřeší. Tak to je takové jako diskutabilní tohleto všechno třeba, jo. Ale je pravda, že to, že třeba půlka Čechů nebo 30% Čechů nakupuje v Polsku, tak je průser, který je daleko větší, než se podle mě zdáno. Tohle je taky potřeba jako řešit, no. OK. Dějepis a ostavy novodobých dějin. Jo, tohle byl dobrý argument. A jo, a byla tady otázka na to, jestli když se nebudou děti učit o pravěku, tak to není stejně špatné, jako když se nebudou učit o novodobé historii. A já řeknu na to argument takovej, že podle mě je daleko zásadnější, aby děcka a dospělí znali posledních 200 let
perfektně. Kvůli tomu, že to jsou věci, které používáš na denní bázi. Když se potkáváš s bývalýma komunistama na denní bázi, tak potřebuješ vidět, co to sakra je komunismus. Jaký to mělo dopad na naší zemi, jaký to mělo dopad na Slováky a na zbytek Evropy. Jo, a v momentě, kdy tohleto nebudeš vědět, tak potom ti je úplně jedno, že víš, jak probíhal vývoj v pravěku fauny a flóry. Jestli se chápem. Protože to jsou věci, které si pořád můžeš doučit v momentě, kdy je budeš potřebovat. Takže podle mě to nemá fungovat tak, že by se mělo úplně zakázat třeba výuku pravěku, ale omezit jí. Prostě věřím tomu, že jsi schopný pravěk zvládnout za 2 měsíce. Nebo, no teď to možná hodně přeháním. Já nejsem učitel, jo, takže teďko na schvál to přeháním, ale podle mě to nemá být téma jako na rok. Nebo na jak dlouho je to teď. Tak. Dotace na elektroauta jsou z fondu EU, to jsem se našel, takže tam jsme se bavili, že to, takhle, ono to je těžký, jo. Byl tu argument, že i když to jsou dotace z fondu EU, tak pořád my přispíváme do fondu EU. A to je pravda. Jo, takže ono taky je těžký se o tomhle tam bavit jako nějak rozumně, protože to podle mě rozumně moc dobře vysvětlit nepůjde. A je tu samozřejmě diskuze o tom, jestli opravdu dotace na elektroauta je to, kam by se ty prachy dávat měly. A to je diskuze jako na nikdy jindy. Jo, a ta kauza o tom klukovi, jak ho tam zaklekli. Hele, já se to pamatuju velmi matně a vzpomněl jsem si, že tenhle ten zákrok byl dost násilný, ale bylo to kvůli tomu, že ten klučina, tak tam šel něco ukrást, že jo? Takže oni tam kvůli tomu zasáhli takhle jako šíleně, protože oni se ho snažili zastavit, ne? A to je celý. Takže to není o tom, že oni by tady prostě chtěli policajti nebo nějaká Babišova ochranka zaútočit na nějakýho prostě malýho kluka, ale bylo to kvůli tomu, že oni mu chtěli zabránit v krádeži, že jo? Je to tak, ne? Megafon to byl. No tak dokonce megafon. Jaký, přátelé, máte pocity z první série těch debat bez cenzury? Děkuju, Falcone. No. Já to teda osobně vnímám velmi pozitivně. Ale já bych opravdu chtěl, aby tam mluvili lidi z těch regionů. Ježe, myslím si, že by měly být debaty bez cenzury s nějakou lehkou cenzurou. To znamená, že pokud víš, že tam je člověk, který přijíždí z města do města a zdržuje, tak ať tam klidně přijede, ale ať nepokládá otázku. Jestli mě chápete. Takže, ať se tam klidně Peterková přijede jednou, nobody cares, ale nemůže jezdit na každou druhou debatu. Jestli mě rozumíte. Nebo takhle, jezdit na ní může, ale ať nezasírá ten čas lidem, který řeší nějaký jako reální problémy v těch konkrétních lokalitách. Takhle bych to asi vzal. To si myslím, že je jako ta správná cesta. Jako chápu, že to prostě může být občas jako zábava, jakože haha, lidi šíří dezinformace, ale já bych fakt chtěl poslouchat normální lidi z Havířova. A jo, prosím vás, ještě jedna věc, jo. Ještě někdo mě jednou pozdraví na těch debatách, tak se ho najdu normálně. Dementi. Já se snažím dělat seriózní obsah. A je to fakt těžký. Víte, jak těžký to je? No. Jako neděláte mi to vůbec jednoduchý, teda upřímně, jo. Uděláme blacklist. Uděláme blacklist na všechny Zavířova. Přesně tak. Uvidíme se v Brně. No tam to bude ještě horší. Je tady někdo v chatu, komu tyhle ty debaty fakt přijdou, že jsou špatný? A přijde vám, že by to mělo být dělaný jiným způsobem? Mě totiž zajímají třeba lidi, kteří jsou jako opravdu těžký odpůrci starostů, nebo Rakušana, jakože jak by to on měl udělat jinak? Chápete mi teď, jak to myslím, jo? Jinakže se opakují otázky. Dobrý, hele, uděláme to chat jednoduše, jo? Já napíšu přímo Rakušanovi, ať prostě přijde na podcast. Mě zajímá, co má za plán do budoucna v tomhle případě. Já, že udělám, zrovna u něj to udělám jako před volbama a zeptám se ho, jaký z toho má on osobní pocit. Jakože fakt osobně, jestli jako dobrý, špatný, úplně tragický, anebo třeba právě, že to jako mělo smysl, jo. Byly tam totiž některé témata, které byly hodně, hodně jako těžký, třeba ty Ukrajinci v Praze.
To bylo hodně zajímavý. A pak ta Karviná, ta byla neuvěřitelná. Ale mě spíš jako teďko zajímají přesně věci typu, hele dobrý, tak teďko jste strávil, nevím, 5 týdnů v regionech. Co z toho jste schopní reálně udělat? Co je schopná z toho reálně vláda udělat? Dobře, byl jsem ve Vyškově a chceme udělat tohle, jo? Že to jsou takový přesně témata, které budou podle mě se strašlivě špatně tlačit a promovat dál, ale uvidíme. Ok. Formátově se udělat líp nejde, maximálně by mohlo pokaždý vzít někoho lokálního za stan. Jo, rozumím. Na to se kouká 2000 lidí u tebe a 2000 lidí u nich a je to strašně málo. Skadek si, hele, tohle to má pravdu, ale ty nechápeš jednu věc, jo. Tam to totiž o to, že on stream jako takovej, tak není to hlavní. Lidi se primárně koukají na nějaký kratší content a když se podíváš třeba na tady Rakušenovi Reelsy, tak oni některý ty Reelsy mají vážně poměrně jako veliký dopad, jo. Je teda pravda, že tohle je teda docela děsivě málo, to mají jako i některý moji Reelsy mají víc, jo. Ale přijde mi, že tohle je přesně to, kde by měl být jako ten fokus na ten obsah jako takovej. Jo. Jako mě taky teďko nejvíc tájí Reelsy. Jo. Sváťa by vám tady o tom mohli jako vyprávět, jako jakým způsobem tohle funguje. Že jo. Takže mně přijde, že lidi se nebudou chtít kouknout na celou debatu. Maximálně ano, moje diváci, jasně. A nebo třeba lidi na YouTube si ji pustějí do pozadí prostě k práci a tak. Ale že spíš jako lidi se chtějí kouknout na nějakou konkrétní věc, která je třeba bude jako zajímat. Tady jako primárně z těch konkrétních lidí, no. A to je normální. Potřeba být content creator, dneska na to koukal třeba i Spike. Jo, jasně, no tak dobře, tak řekněme, že na těch streamech mohlo být kolik 10 000 lidí dohromady třeba. Možná 20, když to přeženeš. Možná taky pořád málo. Já jsem tam byl dneska a musím říct, že dneska tam měli velký prostor dezinformátoři. A neměl jsem prostor na otázku, jak to dneska hodnotíš? No, strašně dlouhý otázky. Ale jinak, jako jo, jinak to bylo v pohodě. Podle mě. Vážně mě zajímá, co s tím udělá Danuše s Farským. To bude zajímavý. Já už se těším, jak tam přijde. Marky lidí do toho Brna. A teďko první otázka. Proč Evropská unie neudělá doplně? A teďko Danuše ti odpoví, že to dělá. A týpek řekne, aha. A byla další otázka. A to bude, proč přijímáme ten diktát z Bruselu? A Danuše bude vyprávět o tom, že to není diktát, že to jsou doporučení, který občas přijímáme a občas ne. A to bude zase, aha. A kdo bude pokračovat dál a dál a dál? A to budou podle mě všechny 4 debaty tohle. No, ale to bude zajímavý. To bude zajímavý. OK. Proč pomáháme Ukrajincům? Ano, přesně tak. Jinak prosím vás, jenom doplnění. A pokud vám přijde, že se vysmívám lidem, který mají tyhle ty otázky, tak to jako není o tom. Ono jenom, když to posloucháte 3 měsíce v kuse, 2 měsíce v kuse, tak už taky po nějaké době jako trochu selektujete ty otázky, protože otázka, proč dáváme peníze Ukrajincům, už je jako fakt toxická. Jo? Prostě není na to jako jednoduchá odpověď a je to strašlivě pitomý pořád poslouchat dokola to stejný.